Tak jako já jsem před lety objevil svobodný vysílač, tak spoustu dalších stejně smýšlejících lidí s touhou po informacích ještě tento kanál nezná. Pomozte nám i těmto hledajícím a sdílejte odkazy na naše pořady ve svých facebookových profilech a na dalších veřejných sítích. Přihlaste se k odběru našeho kanálu stisnutím ikony odebírat a pomozte nám s tímto nelehkým úkolem šířit tyto pořady dál. Pokud ucítíte potřebu vyrovnat energii informací a poslat nám drobný příspěvek, zde je účet. Naleznete jej i na hlavní stránce, a to ve všech i mezinárodních formátech. Rozhodnete-li se nás posunout dál, prosím, čiňte tak jen s touhou podpořit další růst tohoto kanálu. Účet je u Fiobanky číslo 27 01 89 49 31, kód banky 2010. Přátelé, nehledejme rozdíly, snažme se vidět spojitosti, jakýkoliv rozpor nás jen hlouběji svazuje, máme společný cíl, tak vykročme. Studio Morava, Radek. Dobrý den, přátelé, milí posluchači, milé posluchačky, já vás všechny tady zdravím na vlnách Svobodného vysílače CS i na samozřejmě YouTubeovém kanálu Studio Morava. Nadešel tenhle den, na který jste se těšili, na který jste se psali, a já na druhém konci našeho pomyslného spojení mám, přátelé, Helenu Heclovou, takže já ji zdravím. Ahoj Helenko, jak se máš do prosluněného dne, nebo je vaš karedě, říkej, těšili jsme se na tebe. Já tě zdravím a zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače. No, dneska moc prosluněno teda není, ale mě to nevadí, je taková chladno, vidím, že jeseníky jsou poprášeny sněhem, ale já to jako trošičku postrádám už to listí, jo? Že to listí by chtělo, aby bylo víc kyslíku, protože mám pocit, že pořád jak kdyby nám chybí ten kyslík. Ale možná, že je to jakoby psychický chybění. A já jsem měla pána, který dlouhodobě, je to kamarád mé mámy, dlouhodobý životní, celoživotní zahradník a sedlák, tak říkal, že to není problém, že není listí. Ne, já jsem si myslela, že už by mělo být, jako, ale to, co my si myslíme nebo chceme, že jo, ta příroda si to pak udělá po svým. Takže říkal, není to problém, listí bude. No, no a tím... můj táta vždycky říkal, když jsem si stěžovala na počasí, tak vždycky říkal, lepší nějaký počasí, než žádný. No a tak s tím se řídím a prostě počasí neřeším. S tím prosluněním jsem to myslel tak, přátelé, já to musím uvést na pravou míru, protože jsme měli spolu pravidelnou předvysílací půlhodinku zelenou. A ta byla tak prosluněna těmi novými energiemi a tím, co každý z nás za tu dobu zase zažil a to, co se mnohdy ani tady do toho vysílacího prostoru nedá podsunout. A já vám můžu říct, že my se vždycky tak naladíme, nebo Helča naladí mě docela silně, pak si nějak vyměníme ty naše zkušenosti a ty zážitky a pak se vrhneme na to téma, které si Heli vždycky připraví na vás, a tak je, my si, já si to vynahradím, to svoje odkecání, které pak v tom vysílání jsem potichu, protože chci, aby ty informace plnily kontinuálně. Ale samozřejmě, že většinou se vyspovídáme navzájem. Takže já vám přeju, přátelé, příjemný poslech. Já vlastně ani Heli nevím, o čem dneska budeme mluvit. No, my budeme pokračovat. Jo? My budeme pokračovat v tom tématu, který jsem začala a o kterých, já si myslím, že tohle téma mě vystačí ještě na dlouho, a je to vlastně ta schopnost tvořit v tomto světě a schopnost zvětšovat svou působnost. A v těchto úvodních pořadech bych to spíš viděla na to téma, co nám brání. Co nám brání v tom, abychom mohli vlastně tvořit ten svůj život. Já vím, že to není zrovna teďka žhavý aktuální téma, všichni řeší testy a vakcíny a tak, ale já to mám v sobě nastavený tak, že já už vlastně nějakým způsobem v té nové zemi nebo v tom novém světě už jednou nohou jsem, jo, já už tam jako kdyby žiju a já vím, že přijde. Já jsem optimista, i když mě to lidi vyčítají,
často, jo, že jsem taková optimistická. Je to od jak živa, jo, od jak živa takový dětskou jsem byla takový optimistický. A věřila jsem vždycky, že všechno dobře dopadne a taky jo, většinou zatím všechno dobře dopadlo. Ale samozřejmě, že člověk, jak jde životem, tak vidí, že to má nějaké zákonitosti. A možná, že to je zrovna to moje životní téma, na který jsem teďka nějakým způsobem byla navedená nebo dovedená právě tou dobou. Protože já hledám nebo snažím se najít pro mnoho lidí, ne pro všechny, ale pro mnoho lidí, kteří už taky toho mají nad hlavu a už to nechcou řešit, čili jaký ty testy a vakcíny, tak už nějakým způsobem jako východisko nebo nějaký směr, trajektorii, perspektivu. Hmm. Takže proto jsem zase ještě nám zbývá nějaký, protože jsem měla mnoho dotazů právě na ty potraty a to bylo, musím říct, že jestli někdy jsem měla hodně korespondence, tak tentokrát to bylo fakt jako smršť dopisů, smršť žádostí o terapii. Bylo toho tolik, že to nemám ještě všechno ani přečtený. Jo? To se vůbec nedalo. Tak já bych chtěla poprosit posluchače, jestli to není urgentní a nutný, tak třeba ať mě napíšou třeba někdy jindy, protože tohle toto bylo opravdu jako hodně, jo, takže jsem ani nestihla všem poděkovat, nebo ani všem vlastně odepsat na ty žádosti o terapie, nebo o rady, nebo tak. Takže, ale jako snažím se, každý den odepíšu, aspoň třeba poděkuju, A věřím, že to dopadne nějak, že... No a pokud někomu neodpovím, tak mě klidně napište znovu, jo, protože při tom množství těch mailů, jak je ten seznam, jo, taková ta stránka toho seznamu, tak mě se to třeba zaplní jako za půl dne celá ta stránka, jo, a já už potom tam mezi tím hledám, co je podstatný, co ne, co jsou nějaké informace. Takže já všem teda děkuju moc a pokud se někomu neozvu nebo nepoděkuju osobně, tak ať se na mě nezlobí. Dělám to aspoň teď takovýmhle způsobem. Mm-hmm. Já bych ještě něco řekl, než už ti dám potom neomezený prostor. A zareagoval bych na tu tvoji informaci, kdy ty si říkala, že to téma, které teďka budeš, které si uchopila, které bude trvat možná ještě dlouho, takže k současné situaci jako kdyby se moc nevztahuje. A když ty jsi to řekla, tak mi okamžitě přišla myšlenka a taková věc, s kterou už já dlouho tak nějak si trošku pohrávám a na kterou musím hodně často myslet. A to je to, že právě naopak, protože ty jsi mluvila o tvorbě reality a pokud jsem já pokládal otázky, jak se k té formě toho testování a očkování zachovat, jak to vzít osobně, jako kdyby sám za sebe, protože my to vždycky můžeme vzít jenom sami za sebe a nějak se k tomu postavit jako bytost. Nikdy to není tak, že nebo je to špatně, pokud to bereme tak, že to je skupina, ke které se přidáme a přidáme se k téhle silné osobnosti a tu slabou ne. To je vždycky taková to přelítí té odpovědnosti na někoho, ale mně právě přišlo, že každý ten člověk, každá ta bytost v současné době řeší to, ten svůj vlastní postoj, to svoje vlastně postavení v tom daném vesmíru, v tom daném místě, kde žijeme, jako tu svoji energii, kterou prostě jednou budeme předávat, kterou máme na nějaké výši. A ta individualita a ta tvorba té budoucnosti je na každém tom člověku. Protože já si myslím, nebo já jsem jsem si jistý, že právě tou individuální drobnou prací každého toho posluchače, každé té drobné dušičky, každého toho človíčka, který se buď to nechává strhnout, nechává se svázat, nechává se zarmoutit těmi informacemi, prostě zahltit se, na tu hru přistoupí, tak to jsou ty jednotlivé malé prohry, ale samozřejmě ti lidi, kteří to jako kdyby nechají s sebou projít, neřeší to, můžou, oni mají téměř neomezenou moc, pokud si ji uvědomí, tak to je ta obrovská tvůrčí síla, která bude měnit právě tu naši realitu a tu budoucnost a v tohle asi oba dva s Helčou tady věříme a to jsem jenom chtěl říct, protože jsem si říkal, že to opravdu takhle není, že by to
o tom tématu nebylo. Já si myslím, že právě že o tom tématu to je a hodně. Tak, prosím. Já děkuju. No, jako ono je to tak, že každý v tom stvoření má svůj úkol a má svůj boj a něco prostě něco není můj boj. Jo? Něco já prostě neřeším a něco zase k něčemu jsem přitahovaná, třeba vlivem i svého horoskopu, jo? Nebo jak to mám, jak jsem přišla na tento svět, do jaké jsem přišla rodiny a tak dál. Takže každý to má jinak. Takže někdo teďka momentálně, třeba jsou lidi, kteří bojují za svoje děti a já jim držím moc a moc palce, ale někdo zrovna v té situaci není a tak já se snažím té své situace, těch svých možností maximálně využít pro to, co je mně nejbližší. A to je právě dneska v tomto vysílání. Takže protože jsem dostala mnoho krásných dopisů a několik jsem jich vybrala, ale fakt je to jako několik, já bych je nejraž přečetla všechny, protože každý ten dopis je nějaký příběh, který se vztahuje právě k tomuto tématu, o kterém jsme mluvili minule, a ty nejkrásnější jsem vybrala, které rezonovaly a myslím si, že to téma bylo opravdu potřeba zrovna v tu dobu naznačit nebo přinést nebo dát na stůl. A to bez veškeré ezoteriky, bez veškerého takového toho katolického nebo nějakého náboženského zabarvení, prostě lidskýho, jako lidským způsobem, takovým přirozeným, přirozeně duchovním. Takže já budu teďka číst pár dopisů a k tomu něco řeknu. Milá Helenko, za jiných okolností bych nereagovala, nechala bych věci být, běžet dál svým životem. S pocitem velké vděčnosti za téma, do něj jste se tentokrát opřela. Pravděpodobně nevím, jestli to budu moci předat vhodnými slovy, ale toto vysílání zachraňuje životy. Především ten můj, kdy jsem prožila mnoho let pátrání, kde v životě dělám chybu. Ono, já ji nikde neviděla a nedovede si mnoho lidí asi představit, že v době, kdy se svět obrátil vzhůru nohama, mně se převrátil tak, že z něj nebylo vidět žádného východiska. Když jsem si prožila za posledních 17,5 měsíců ukrutných bolestí, zoufalství, beznaděje, neuvěřitelných stavů, které nezaškatulkujeme ani do mysticismu, ani esoteriky, ani do tohoto světa, prostě nikde. Spojili se jisté nádoby a nechtěli se pustit svých okovů. A to je velmi bolestivé, neboť to člověka vyseparuje od sebe, od Boha, od rodů, od genů, od všeho. A v takové bolesti je člověk jak v ustavičném pekle. Hledala jsem pomoci, ale ani ji nebylo nikde k nalezení. V takovém sevření už člověk propadne tomu, že musí všechno pustit, protože už neví, co má dělat. Je na všechno sám, má povinnosti, starosti, nemoc, bolesti a i když žádá o pomoc, nenachází a ještě se to zhoršuje. To je jako když vám někdo řekne, neboj, nikdy nejsi sám, ale když to víte, že nejste sám, ale že jste přímo mezi pekelníky. To není nijak milé ani utěšující. Vlastně je to horší, než nepodávat žádné rady, jako by těch zkušenějších. Ale tuto cestu si duše vybírá, aby nabrala všechny své informace, zdroje, události, energii zpět k sobě. No nevím, proč jsem si vybrala tak drsnou cestu, ale díky Bohu, že jste to zveřejnili. Mě to osvobodilo pochopit, proč mám v sobě tolik bolesti. Děkuji vám za to i za všechny ženy a modlím se, aby každý takový krok následoval v požehnání, milosti a darů těch bytostí, které k tomu mají vlohy a možnosti. I hned během puštění záznamu se mi začaly odehrávat děje, uvolňovat a zvědomovat, co se se mnou děje. Jsem především velmi vděčná za to, že paní dotyčná apelovala na vás, abyste tento příběh a toto téma vyzvedla a zveřejnila. Tady ta paní myslí ten dopis, co jsem minule psala od té paní, která chtěla, abych zveřejnila její příběh s potratem. Takže čtu dál. Toto vnímám jako nejplodnější záznam, který jste s Radkem uskutečnili, neboť zároveň sledují jak vaše kanály a dění, tak i spoustu zároveň jiného dění. A protože v sobě mám také jistou dávku senzitivity, tak můžu zcela upřímně a ze srdce říct, že jste se dotkli daného grálu. A to vše nás hodně posune. Díky vám třem a všem s nimiž rezonuje. Chápu, že je mnoho lidí, jež si události stále nepřipustí více k tělu, ale když máte takové bolesti, tak to nejde mimo tělo. Nelze to obejít a nejde to přehlížet a nejde to nevyřešit. S tímto záznamem se dá pracovat i zpětně.
nebo tak, aby lidé byli s to uchopit, jak tyto věci na poli energetiky a duší fungují, a děkuji, že to umíte podat i vysvětlit. Možná, že se to každého tolik nedotkne až do jádru pudla, ale vnímám, že úcta k životu, ke všem bytostem stvořeným někde začíná. U toho zrodu, že? A všemu tomu je potřeba dát prostor, lásku, pozornost a uzdravit. A v neposlední řadě nastartovat. Nastartovat děj tím bezpečným směrem k sobě, k bližnímu, k rodu, k dětem, k ženám, uvědomit si své bolesti žen vůči mužům i naopak, vyřešit traumata a uzdravit náš svět. Děkuji. Nevím, zda má smysl k tomu psát víc. S laskavým pozdravem, Zuzana. Já za tento dopis moc děkuju. Musím říct, že jsem opravdu byla hodně dojatá. Chtěla jsem ho víc okomentovat, ale já jsem ten dopis vylovila snad teprve včera nebo předevčírem, ač mě přišel nějak už jako dávno, nebo těsně po tom vysílání. A rozhodla jsem se, že na konto toho dopisu udělám nějaký hlubší pojednání o tom, jaký to je, když člověk prožívá takovou smrt vlastně, nebo temnou noc duše, smrt všeho. Paní mohla mít taky tranzity. Ani paní neví, jak s ní souzním, vzhledem třeba k tématům a ke stavům, který jsem zažívala já před xx lety a k čemu to potom vedlo. A ono, myslím si, že taková zkušenost, takové bolesti a beznaděje vede k tomu, že se nám možná, pokud máme velký štěstí, podaří dostat se do středu sebe, dostat se k tomu, nebo do toho oka bouře, jak se to dneska říká, dostat se od okraje toho kola, na kterým se točíme a někdy jsme opravdu zavěšení až na tom vnějším někde okraji a teď to s náma mele a mydlí a my se prostě točíme jak na tom vídeňském kole a nahoru dolů, ale že nám možná takový chvíle umožní pochopit, že se potřebujeme dostat do středu toho kola, kde vlastně jsme v tom centru a kde to už s náma tolik nemele a kde tu svou bezmocnost a beznaděj v podstatě můžeme nějakým způsobem uchopit a skrz ten střed toho kola se dostat hlouběji vlastně k bytí nebo k duchu nebo k božství pro každého jinak. A já teda slibuju, že na základě tohoto dopisu udělám nějaký další pořad, kde bych toto pojednávala. Hele, to byl krásný dopis. Ano, opravdu nádherný. Opravdu hodně. Jsem měla slzy v očích, když jsem to četla. Ale já jsem taková emotivní, jo, jako mě zdrží no, slzy. To já právě taky. Mě z toho vylezly právě takové ty zkušenosti, že víš, že takové ty sluníčkové obrazy kolikrát, jak nám je dobře a teď jsme na tom obláčku a teď je spousta lidí, kteří fakt trpí a kteří třeba mají fyzické bolesti a těm se to tak špatně žvejká, tak špatně se jim to pobírá, že skrze tu obrovskou bolest samozřejmě můžou načerpat obrovskou sílu, ale je to tak těžký proces a tak jako uvědomili, že pokud ten člověk to zvládne, tak fakt to je už je hodně daleko potom, no. Ale vysvětlit to náleží možná tobě, protože ty máš ten dar tohle třeba říct a já si myslím, že bychom mohli některý pořad udělat, který bychom složili jenom z těch dopisů a reakce na ně, protože to jsou životní příběhy, to je co dopis, to je jeden život, jedna duše a jeden krásný příklad pro všechny ostatní, kteří z toho můžou strašně moc načerpat. Já někdy hodně lituju, ale opravdu hluboce, že nemůžu zpracovávat víc ty témata těch lidí, kteří ke mně chodí nebo který mám na skupinách, protože tam jsou opravdu poklady a já na to nemám jako čas, jo. Jako vždycky si udělám třeba nějaký krátký zápis nebo nákres nebo něco, ale z toho se dá vyčerpat tolik pokladů, že to... No, jako musela bych pořád sedět a psát a psát a psát a chystat třeba knihy psát, jo, nebo čalánky, nebo vysílání, no, ale pořád toho času mám, jako ta rodina je pořád nějak kolem mě a pořád mám nějak ještě jiný záležitosti k řešení, že jo, takže... No tak člověk musí vybírat to podstatný, no. Takže proto jsem si vybrala právě toto téma, jo. Už jsem to říkala někdy v tom minulým vysílání, že momentálně je situace taková a nic se moc nezměnilo, že to NVO jede na plný kule, jo. Ale nový svět už tady máme, jo. Ten už se projevuje a je v srdcích a myslích lidí, kteří
schopni ho vycítit a vyhmátnout. To vytvoření nového světa bude v rukou těch lidí, kteří jsou schopni být tvořiví a uvádět do reality svoje sny, a to v souladu s plánem božství nebo Boha. A já to mám postavený tak, že to, co mám, vlastně mám od ducha. Jo? Od ducha s ním se snažím spolupracovat a být v kontaktu a vycítovat informace. A on toho ducha pomenovává každý jinak, ale třeba by se dal pomenovat i jako Purusha třeba, jo? Nebo člověk, jo? Kosmický. A takže jako je to vlastně o tom, že z kontaktu s tím duchem a vycítování informací, co vlastně ten duch přináší, a taky se snažím spolupracovat s tím vesmírem, vlastně, který už je vlastně ta stvořená materie, jo, a podle mýho je ženské podstaty, je materiální, i když je to materiální, i když jde o nejjemnější mlhovinu, a ten vesmír má v sobě zakódovaný, jak věci mají být správně. Jo, jak věci mají být správně a kdy my se od toho odchylujeme a proto nám pak nejde ta tvořivost. Jo? Proto pro mě božství je ten čirej duch, v kterým realizujeme tvůrčí impulzy toho ducha, který přichází od Boha. Jako to je taková trošku filozofie, no, ale jako někdy to jako vysvětlím, jak to mám. Já se domnívám, že informací o tom, co se děje, o těch temnejch a umělé inteligenci a archontech a o tom, odkud přišli a jak to všechno je o židech, zednářích a jejich záměrech, je všude dost. A já jsem se rozhodla, protože mám vlastně tu výsadu, že nemusím řešit vakcíny a testy a děti, se věnovat schopnosti té tvořit, protože to mi teď přijde důležitý pro ty lidi, kteří si taky uvědomují, co se děje a taky mohou něco dělat. Je taky pravděpodobný, že přijde situace, kdy bude možný na ty svoje projekty, jo, když je lidi budou mít na ty sny a plány, získat dokonce i nějaký zdroje. Je těžká doba, jo, to víme, jsme ve stresu, hroutíme se, zažíváme ty zkoušky a čelíme prostě testování, očkování, ožebračování, útočí se na naše děti, jsme z toho nemocní, teď jsou ty to, co je teď závažná věc, jo, procházíme prověrkou vztahu na té nejhlubší úrovni, jo, testuje se ta jejich pravost, zkoumá se, zda je silnější strach nebo láska. A doba se mění, život se mění a stát se může kdykoliv cokoliv. Ale jo, tak vypadá to teď jako fakt hrozně. Ale fakt je ten, že ten nový svět tady je a ať se temní snaží, jak chtějí, jeho příchod nemůžou zastavit. A ten nový svět postaví právě ti lidi, kteří projdou zkouškami, jsou čistý, statečný, mají srovnaný energie v rodových kořenech, to je hrozně důležitý. Mají dostatečně zpracovanou karmu a kontakt s božstvím. Lidi, kteří nejsou ovládaní svým egem, ale jsou ochotní spolupracovat na božském plánu. Je těžká doba, ale může vygenerovat nový, statečný a odolný lidi. A tato doba nám dává velkou šanci. Šanci neselhat, nesklamat, obstát a zachovat se dobře. Udělat správnou věc. Překonat sami sebe, uvidět a zvládnout svoje stíny. Bejt statečný. A udělat možná největší činy svýho života a možná největší činy celého cyklu svých inkarnací. Něco, co jsme ještě nikdy neudělali, zvládnout, co jsme ještě nikdy nezvládli. Dohnat, co jsme zameškali. A tím se právě osvědčíme pro vstup do svobody a do toho nového světa. S tím souvisí i příběh té paní a příběh každého z nás, kdo vlastně se dostává v tom svým individuálním životě do takové situace, té bezmocnosti, té bolesti, toho obrovského utrpení, té smrti něčeho, co bylo. Vlastně to, co mnoho lidí zažívá na malé své individuální úrovni a snaží se to zvládnout, tak to zažívá celý ten svět a my tím musíme nějakým způsobem projít. Je to možná nějaká podmínka, jo? Něco, čím projít musíme. Já jsem tady tohle napsala na Facebook jako status a někomu se nelíbilo, že dávám jakoby spoustu podmínek pro to, aby někdo mohl do toho nového světa jako vejít. Nebo třeba jako podmínku, že musí mít vyčištěnou karmu a srovnaný rodový energie. No, já žádné podmínky nedávám. Jo? To jako nejsou nějaké moje podmínky. Já mluvím o zkušenostech, že lidi, kteří nemají
některé ty věci, ty energie srovnaný a tu karmu jako dostatečně vyčištěnou, že jim to prostě, to tvoření třeba stolik nejde. Jo, to už bylo v tom dopise té paní, jak jsem ho četla minule. Spoustu nápadů, jo, spoustu kreativity, úplně tryská energie, ale nefunguje. Jo, něco nefunguje, protože někde nemá něco srovnaného. A o tom já mluvím. Jo, já jako žádný podmínky nedávám. Jde jenom o to, kdo co chce v tom životě vytvořit. A opravdu jako vidím, že ti, kdo nejedou v tom holportu s tím satanským systémem, nejsou skorumpovaní, jo, nejsou zapasovaní v tom systému, takže jim to třeba jako tak úplně nejde, jo. My se dnes musíme fakt jako obávat i odborníků, jo. Třeba teď se odborníci se nechtěli spokojit s tím, že v dětských kolektivech našli minimum covidu a proto chtějí děti, ty nevinný děti, rejpat v mozku drátem, jo. To je jako, my nevíme, co si odborníci vymyslejí, ty systémoví. Doktorů se musíme bát, některých, že jo, vědců, ale i učitelů a ředitelů škol, kteří jdou do toho, jako mě třeba z mnoho lidí říkalo, že říkali ve škole, že o nějakých právních postojích nebo o nějakých jako procesech, třeba o postoji paní Hamplové právničky a tak dál, ale ti řediteli to prostě smetou ze stolu a nebudou se o tom bavit, oni mají své instrukce a tak dál. A nebo třeba jste si mohli všimnout, co řekl ten ministr zdravotnictví novej, že oni, ty jejich nařízení a ty opatření nejsou vlastně, jsou protiprávní. Oni jsou protiprávní, ale dokud je to soud nerozhodne, dokud nevyhrajeme soud, tak se tím musíme řídit. Jo, to řekne naprosto natvrdo veřejně do médií ministr zdravotnictví. Jo, to je jako to jako člověk, to je fašismus. Jo, to už jako člověk se tohoto opravdu musí takovým nějakým způsobem jako fakt jako zatrne, jo. A manažeři a majiteli firem, jo, zase, jo, slyšela jsem, jo, manažeři a majiteli jsou nespokojeni, že se u nich našlo málo covidu těma testama a chtějí zase jako ty testy, ty jako invazivní, jo, to je zajímavý, jo, takže ti lidi, kteří nejsou v tom systému Matrixu a chtějí si dělat, jo, nejsou na těch postech manažerských a tak, ale kde oni za to platí, že jo, platí na těch postech tím, že jsou vlastně nesvobodní a že netvoří svou věc. Ale ti, kdo nejsou v tom systému a chtějí si dělat svoje věci, ten svůj nový svět, svoje podniky a nemají v zádech tu podporu systému a přesto chtějí něco svýho realizovat a mají nějaký bloky, tak se jim to jejich tvoření často hroutí. Jo, to já říkám ze zkušenosti, já to jako neříkám, nemám to vyčtený, jo, to jsou zkušenosti moje, individuální, ale i mých klientů. Jo, že ti lidi mají skvělý nápady, ale nemůžou najít lidi ke spolupráci, nemůžou najít prostory, nemají zdroje, nemají peníze, nebo třeba znám lidi, kteří vydělávají hodně peněz, ale dostali se do nějakého soukolí exekutorského, takže valijou obrovský prachy vlastně exekutorům, neuvěřitelný. Jo, jako, ale dá se tam třeba najít i někde nějaká ta příčina. Nebo se jim kladou do cesty takový absolutně nesmyslný a nelogický překážky, a který nejde jako obejít. Jo? A pokud je ale člověk vyřeší, přijdou zase nějaký jiný potíže a problémy, jo? Nebo společníci zraději, jo, ta tvorba nejde. A můžou být jinak naprosto skvělí a mít mnoho schopností. Jakže co já znám lidi, kteří jsou inteligentní jak blázen, jo? Jako mají IQ 250, mají obrovské schopnosti a vlohy, ale stejně ty věci dopředu nejdou. A proto, jo, jako není to jako ode mě kladení podmínek, to vůbec ne, ale já jenom popisuju svoje zkušenosti a zkušenosti svých klientů. Proto jsem chtěla aspoň trošičku, aspoň po povrchu nastínit, jaký mohou být ty překážky, o kterých třeba nevíme, a když o nich nevíme, tak je samozřejmě nemůžeme řešit. Není to o tom, že bych dávala podmínky, ale protože bez těch blokád jde všechno líp a člověk se nemusí tak nadřít na stejný výsledek. Ono je to taky tím, že jsme si tím průchodem Kali-jugou nabrali spoustu, řekněme, karmy, jo, spoustu hříchů, by řekli křesťani, který se táhnou celýma rodovejma liniema po dlouhá staletí. Jo. Ty jsou jako rodiny a rody, kterým se podařilo uchovat nějakou čistotu a měli výchovu a nenechali se zblbnout tím školstvím satanistickým a dlouhodobým vlastně působením těch temných, tak ti mají teď výhodu.
ono i to křesťanství se svojí výchovou k rodičovství a k těm rodinným hodnotám je fakt lepší než nic, jako jo. Je to lepší než tento rozvrat světa, který zažíváme. Já jsem v těch posledních týdnech trochu změnila koncept své práce. Není to tak jako velká změna, jenom jsem se zaměřila, jo, nastavila jsem si to v té hlavě na to tvoření a na to tvoření nového světa, na podporu záměru a cílu a projektu u svých klientů, ať už jsou jakýkoliv, a vyhledáváme ty překážky a snažíme se je odstranit. Já samozřejmě sleduju i to ostatní dění, ale musím říct, že už ne tolik. Protože času na pochopení toho, co se tady na planetě děje, bylo fakt dost. Jo. Informací bylo dost, mraky informací. I teď informace jsou v obrovském množství. A denně mi přijde kvanta zpráv do chatu a do mailu a informace se dají vyčíst i v masmédiích. A kdo chtěl, ten pochopil. Kdo pochopil, tak se třeba nedovolí vakcinovat, chrání se před tím a chrání svoje děti. Je neuvěřitelný, třeba mě to přijde teď, že lidi dosud nechápou, a to přesto, že lidí šířících ty informace je spousta, tak jsem já třeba jako ztratila smysl toho konání hledat ty informace. Já už prostě nechci vyhledávat informace o tom, co se děje a šířit je, ale zacílila jsem se na podporu těch, kdo už vědí a kdo chtějí vytvářet ten nový svět. Jo? Ono i v rodinách probíhá dělení. Lidi, co spolu třeba 20 let žijou, se rozdělujou. Jo? Jak je to možný? Jeden podlehne strachu, vakcinuje se a tak dál, a druhej ne. Ale jo, je to, hodně o tom vedeme debat různě jako s přáteli nebo s klienty. A zdá se, že opravdu se ty lidi budou oddělovat, že už se to děje, že už se oddělujou, rozdělujou se, rozvádějou se, protože každý jde jiným směrem. A ti, co se oddělujou, budou taky nacházet ty svoje spřízněné duše a skupiny a tak dál. Takže čeká nás složitý proces a hodně, hodně práce. Ale to není úplně tak to, co jsem chtěla. Já se už fakt chci věnovat tady tomu tématu toho tvoření. Takže ještě tady mám další dopisy. Vážená a milá Heleno, vaše potratově karmické vysílání bylo přesně to, co jsem potřeboval slyšet, aby mi docvakly netušené souvislosti takzvané rodové karmy. V mém případě sice nejspíš žádný potrat nefiguruje, ale zazněla tam spousta zajímavých informací k zamyšlení. Tlumočte prosím moje poděkování té paní, jejíž dopisy jste rozebírala jako hlavní téma. Moc jí děkuju za to, že správně pochopila, že její případ může pomoci dalším lidem. Těším se na brzké pokračování. Srdečně zdraví, Jindřich. Že děkuju a potěšilo mě to, že i jako muži si v tom našli nějaké svoje informace, a že pochopili vlastně lidi, proč to dělám, jo? Proč si myslím, že je to důležité některé tyto věci říct. Další dopis. Milá paní Helenko, máte krásné jméno jako moje milovaná dcera. Sleduji všechna vaše videa a velmi děkuji za váš přínos pro společnost. Poslední vysílání na studiu Morava s názvem Tohle je začátek cesty ke změně mě skutečně velmi obohatilo a také mi pomohlo uvědomit si své bloky z minulosti a pokusit se je vyčistit. Můj příběh je podobný jako u paní z dopisu, který jste četla ve vysílání. Na duchovní cestě jsem od roku 92 a jak zjišťuji, je stále co zdokonalovat. Také mám tvořivé nápady jako paní z dopisu, který jste četla. Bohužel se nedaří, i když jsem vystudovala homeopatickou fakultu a numerologii, stále mám málo klientů, takže pomáhám pouze rodině a známým lidem. Moc ráda píšu a nejsem schopná dopsat knihu, kterou jsem před lety začala psát. Povedlo mi se mi napsat knížku básniček o zvířátkách a kytičkách pro děti, ale nevydala jsem ji. Pouze jsem nechala vytisknout pár knížek pro rodinu a přátele. Nyní ale vím, co mám dělat. Díky vám. Půjdu cestou čištění a odpuštění, protože už vím, co mě tíží. Ještě jednou srdečně děkuji a jdu na to. S pozdravem a přáním jen toho nejlepšího, vaše stálá posluchačka Alena. Měla jsem ještě nějaké dotazy na potraty, zda se ty bloky týkají i případů, kdy potrat byl samovolný. Jo, i takový potrat má svoje následky. Ale ještě chci jednou zdůraznit jedno pravidlo, že ne vždycky mají totožné příčiny stejné následky a ten potracený plod může mít za následek různý, jo, různý následky, jo.
není to jenom jeden, jo, můžou být různý, jo, může to být zlobení dětí, jo, že děti zlobijou. Často jsou to problémy ve vztahu s partnerem. Může jít o nemoci, může jít o deprese, může se rozjet nějaká porucha nálady, která třeba je trvalejšího charakteru. A taky pokud se bavíme o tom tvoření, tak ty potraty i samovolný, můžou mít za následek právě takovéhle blokády, jo, že ta žena si nevěří, jo? Může se stát, že si nevěří už, že pokud nebyla schopná donosit plod, takže už není schopná ani něco vytvořit a něco dovíst až do zdárného konce. Takže i v tomto případě, pokud někdo má něco v té své minulosti, tak taky je dobrý to nějakým způsobem vyčistit prostřednictvím rituálu, prostřednictvím modliteb, prostřednictvím. Ty jsi minulé, Radku, taky říkal jeden takovej rituál se svíčkou, tak bys ho mohl třeba zopakovat, kdyby se ti chtělo. Já nevím, jestli teďka zrovna v tomhle okamžiku, jako si to chceš zmínit. Nevím, klidně můžeš. Jo, aby mě zase někdo nevyčet, že tady si uzurpuju. Takže já tě vyzývám. Vyzýváš, jo. Dobrá. Není to má myšlenka, někde jsem ji přijal, jako každou věc, většinou nám to přijde někde opravdu, já vždycky říkám, že my si nezasloužíme jako lidi vůbec nějaké autorství si uzurpovat, ale je to takový rituál, kdy dle mého si můžete tím pomoct jak duším, které třeba odešly, nebo když víte o vašich rodičích, blízkých, chcete pro ně něco udělat. Tak já v poslední době jsem třeba dělal celou naši rodinu a tak jsem prostě vzal svíčky, vzal jsem ty čajové svíčky, ony hoří skoro 4 hodiny. Zapálil jsem je a nesmíte po tu celou dobu, než ta svíčka dohoří, nesmíte odejít z toho daného bytu nebo z toho daného domu, nesmíte opustit prostě ten příbytek. A ideální je celý ten čas, pokud ta svíce nedohoří, věnovat se těm daným nebo té dané bytosti nebo těm daným bytostem, vzpomenout si na ně. Všechno to, co bylo dobré, tak to vyzvednout, všechno to, co bylo špatné, odložit, odpustit, opravdu ze srdce to všechno vytěsnit, poslat ty bytosti do toho světla a pokud třeba zrovna se budeme dotýkat i tohoto tématu, které tady proběhlo minulé vysílání, to znamená, dejme tomu, jsou to děti, které byly potraceny nebo které jsme, co si budeme říkat, které jsme zabili. A oni nemohli dojít té své inkarnace, musela být přerušena, museli se zpět vrátit a trpí tím, že byli odmítnuty a my si to pořád tím tak neuvědomujeme. Tak je krásné na to myslet na to opravdu hluboce a intenzivně a poprosit o to odpuštění, poprosit o vyrovnání těch energií, požádat o to, že to bylo třeba uděláno v nevědomosti, že v té době naše schopnosti, naše znalosti, naše vědomí nebylo tak daleko, že jsme byli schopni dohlednout svých činů. Opravdu srdce rivně a hořce toho litovat, prostě tak, jak se říká v křesťanství, káce za to. A můžu vám říct, že je to zvláštní, ale tyto věci, ať se to týká téhle skupiny třeba zrovna, jak se bavíme o těch nepřijatých dětech, nebo i třeba nevyřešených věcí, tak jsou mnohdy tak intenzivní, že se vám ty bytosti najednou, já jsem to teda dělal v noci, jo, to znamená, že jsem intenzivně opravdu na tom pracoval, byl jsem propojený. A ty obrazy přicházely v takových podobách, jo, že mnohdy člověk jako jsem se neubránil tomu, aby mě netekl slzy z očí. Jo. To bylo tak silné. A dokonce se mi třeba někdy stalo, teď mě umřel soused a my jsme s ním neměli nějaký vztah nebo něco, ale vždycky si kladu otázku, když ne ty, kdo? Když nemůže nikdo jiný to neuchopí, tak jste tady vy, kteří o tom víte a vy můžete. A pouze potom už je ta otázka, jestli chcete a uděláte to, anebo ne. A můžete pomoct, protože vy máte možnost, vy jste na tom břehu, kde je ta hromada těch zlaťáků a ti ostatní už jsou třeba na tom druhém břehu, kde si proto sáhnout nemůžou. Ale vy jste ten most, vy můžete vzít a podat. A to je
ta myšlenka, kterou jsem tady chtěl říct a ke které mi Helenka tady vybízela, snad se vám to třeba někomu podaří a můžete nám na to, o tom napsat, třeba jak jste to udělali, jestli jste měli tyhle pocity, ale hlavně to není o tom někde etericky to rozšířit a teď se na tom nabalit, jak to nebyla skvělá myšlenka. To je taková ta drobná práce, kterou každý může ve skrytosti vzít, udělat. Nikde to nemusí se o tom rozepisovat nebo chválit se tím, že to udělal. To je ta malinká práce, té malinké duše, která je obrovská, ale je ve skrytosti a o to je ještě cennější, ještě silnější a ono vás to obohatí, protože uděláte něco nezištně. A nebo možná ze začátku i zištně, ale ono vás to bude posouvat, protože každý i ten zištný čin je stále čin. A to se bude právě, jak říká Helena, čistit. A já mnohdy, když ztrácím třeba určitou schopnost vizualizace nebo napojení, tak se vždycky vracím k tomu základu, protože pokud si už myslíme, že jsme někam došli, jsme spichli. Ta naše pícha nás vždycky odvede od té práce, od toho dělat to poctivě, intenzivně, s nejlepšími úmysly a tak je dobré se vždycky vrátit zpátky a vždycky, pokud jsme na tomto světě, tak tu možnost máme. Do posledního dechu ještě vždy můžeme začít znova. Můžeme žádat o pomoc, prosit a žádat o opuštění. A já bych vám chtěl touto cestou říct v tomhle pořadu, čiňme to, všichni to čiňme, protože tím pomáháme právě té planetě, právě těm energiím, které tady teďka jsou, které jsou tak rozporuplné. A právě i třeba té době covidové, která možná nás ani nemá trestat, ale má nám ukázat, jak malinkací jsme, protože všichni jsme tady čekali na nějaký solární záblesk, na planetu Nubíru. Přišel covid. Přišlo něco, co nás stáhlo do svých domovů, kde jsme se mohli věnovat sobě. Ale pochopili jsme to, nebo jsme to brali jako vězení. A nebo jsme to mohli taky pochopit a vzít jako možnost. Že my jsme před rokem, když byl ještě ten březen, tak já si pamatuju, že já jsem chodil hodně do přírody. V tenkrát jsme si volali s Helenkou a bavili jsme se o tom, co děláme a podobně. A už tenkrát jsme se o tom bavili, že vlastně jsme dostali možnost se věnovat sami sobě, něco udělat pro sebe, něco si uvědomit, protože nemuseli jsme chodit do práce, byly ty lockdowny a všechno. A kdo z nás to využil právě pro něco takového většího, vyššího, ale silně interního? Takže to byl takový můj příspěvek, já se omlouvám, pokud jsem byl delší, já zase ti předávám slovo. No já ti děkuju, moc hezky jsi to řekl, moc se mě to líbilo a určitě pro posluchače to bude velice obohacující. Já jsem si uvědomila, že tyto témata se hodně často řeší a zvědomují na různých těch skupinách terapeutických, ale zdá se mi, nevím, jestli je to jenom jako moje osobní, anebo jestli je to obecnější, že se vybavují nebo přichází i mně, nebo nacházím třeba v nějaké literatuře určitý způsoby, jak tyto věci řešit a nemuset jít do té skupiny. Jo, nemuset čekat, až uvolní, protože oni vlastně nám teď zakázali činnost, že jo, jako my se vlastně jako nesmíme scházet. Takže pro mnoho lidí je teďka nedosažitelný zajet do nějaké skupiny a společně ve spolek s někým tyto věci rozkrývat a řešit, protože ta skupina, pokud je naladěná podobně, je v souladu, tak má obrovskou sílu a prostřednictvím těch určitých té praxe se může spoustu věcí vyřešit, které bychom jinak řešili třeba roky. Jo. Ale už přichází metody, různé praxe, praktiky duchovní, velice intenzivní, který bych mohla v těch dalších pořadech třeba taky nabídnout. I mně přichází prostě od ducha, že jo, z nebe, mně přijde nějaká jako věc, hele, udělej tohle, nebo dělej tohle, nebo řekni svým klientům tohleto. Takže já to napřed zkouším na sobě, jaký to má účinky a výsledky a potom to zpracuju a budu to dávat taky do toho vysílání všelijaký možný způsoby, jak tyto věci řešit. I třeba například tady v tomto případě,
když jsme měli takovej nějaký potrat, který nebyl nezáměrný, spontánní, tak můžeme třeba s to miminko nebo tu dušičku toho miminka oslovit a říct jí, já jsem tvoje maminka, jmenuji se tak a tak, jo, a promluvit si s tou dušičkou a opravdu jako emočně to prožít. A musím říct, že pokud jim se, těm duším těch, kteří nás předešli, ať už naši vinou nebo ne, protože to jsou někdy, jsou to předci, kteří nás předešli dávno před naším narozením a mají obrovský vliv na náš život. Tak stačí kolikrát, když se jim představíme, když řekneme třeba babičko, já jsem tvůj vnuk, jmenuji se tak a tak a děkuji ti za to, že skrz tebe přišel ke mně život. Jo, jsou různý druhý komunikací tady s těma předkama. Já ještě musím říct jednu věc, teďka mě to zrovna napadlo. Existuje film, já mám jednoho známého, jmenuje se Zdeněk Bryčkovský a on točí, nevím jak teď, ale ještě nedávno jezdil točit třeba na Sibiř do Ruska filmy dokumentární o tamnějších kmenech, kteří různě žijou ještě za polárním kruhem a tak. A v jednom filmu natočil jeden film, který se jmenuje Legenda o ptačím vejci. Legenda o ptačím vejci a je na YouTube. Jo, můžete si se na něj podívat. A já bych chtěla upozornit jenom hlavně na ten začátek. To je nějaký, žije na Sibiři kmen lidí, kteří vyznávají a uctívají svoje předky. A oni, ta jejich praxe, ta jejich praktika je taková, že oni znají jména svých předků až do 17. třeba pokolení. A oni je dokážou vyjmenovat. Jo? 17 pokolení dozadu znají jména svých předků. A v tom filmu je to vidět, jak jako vyjmenovávají ty řady svých předků a mluví o tom s tím, kdo tam natáčí ty filmy. No a my jsme měli toho Zdeňka Bryčkovského, když jsem dělala ještě akce tohoto druhu, tak jsme dělali promítání a promítali jsme si právě tento film u mě ve studiu a měli jsme tam toho Zdenka na besedě a on nám říkal, že je to hodně zajímavá praktika, že oni opravdu mají chvíle takové jak kdyby modlitební, kdy vyjmenovávají ta jména a posílají do nich lásku. Jo? A tím, že pošlou tomu předkovi, který ho pojmenují, že mu pošlou tu lásku, tak zároveň dochází k určitému, řekněme, vymazávání těch reziduí, těch pozůstatků, těch hříchů, který tady zanechal, když odešel, těch nevyřešených věcí. A že ten kmen v podstatě žije velice šťastně, jo? Že oni jsou velice šťastní, nepotřebují materiální jako věci a tak. No ale v tu dobu, kdy on tam natáčel tady tento film a povídal nám o tom, tak říkal, že už tam začíná pro nich pronikat ta technika. Jo? Ty mladí už chtějí mít ty mobily a ty počítače a tak. Takže očekává, že i v těchto kmenech, kde zatím žijou většinou hodně duchovně, takže i tam nastane ten proces té civilizace, kdy mnoho lidí bude volit mezi technologickou existenci a mezi lidstvím. A já bych teda doporučila, abyste se na ten film podívali a můžete se právě při čištění těch svých rodových linií třeba i inspirovat. Protože například Bert Hellinger, když to děláme na skupinách, tak on vyzýval k tomu, že často v těch rodinách, v těch rodech se staly velice zlé věci, jo? Že tam opravdu jako byly velký viny a v rodech, kde existuje velká vina, tak v těch rodech se potom rodí děti, které se stávají obětmi. Jo? Obětmi různých útoků z okolí a nedovedou si to nějak jako vysvětlit. Ale v těch konstelacích se potom vlastně postaví vždycky proti tomu viníkovi ta oběť. A ten viník často je... ten největší problém je, že ten viník uniká před tou vinou. Jo? A tam to řešení spočívá v tom, že ten viník se podívá do očí té oběti, těm svým obětem, a že vlastně se do očí dívají spolu a řekne, já jsem viník a ty jsi oběť, a dívají se na sebe s láskou. Jo? S láskou. Ta láska vlastně, která
která umožní to pochopení, proč to bylo. Jo? Někdy třeba jsou i v rodině těžké věci, jo? Třeba vraždy, ze žárlivosti zvláštně a tak, jo? Ale stejně dopadají ty viny na ty potomky, takže je potřeba tam přinést lásku. Z tohoto pohledu ta praktika toho kmene, který vyslovoval ty svoje vlastně členy rodu až do 17. pokolení s láskou a posílal tam lásku, má hluboký smysl. Protože já vlastně znám z těch svých příběhů, nebo vlastně z příběhu svých, já už považuji ty příběhy těch klientů za svoje, že znám, že ta láska to řeší. Jo, láska řeší ten problém. Jo, i když třeba ta vina byla před třeba 200 letama, tak v té duši neexistuje čas. Takže tam, jako když tam oslovujete ty svoje předky a představujete se jim, jo, tak tam posílejte tu lásku. Jo. Lásku té babičce nebo tomu dědovi, který buďže umřeli, nebo něco provedli, nebo a tak dál. Jo. A to je to řešení. Jo, to je to nejjednodušší, co můžu říct k tomu. No a teďka můžu pokračovat. Takže, chtěl jsi něco říct? Ne, víš co, mě zase vždycky chodí takové ty záblesky a teď jsem, když ty si říkala o té lásce, tak jsem si definoval, co to vlastně ta láska je a jak ji cítím třeba, když se snažím tohle dělat. A ten cit nebo ta energie té lásky je tak těžce popsatelná lidskými slovy. Hmm. Protože ona je tak veliká, tak přesahující, že vůbec jí tady nějak nazvat, nějak pojmenovat, nějak říct, co to je, jak to dělat. To je tak strašně složité, a když mluvila si o těch zátěžích, tak já jsem se zase vzpomněl, jak jsem právě dělal to zlomení těch dědičných zátěží do toho 12. kolena a vlastně v zápětí na to moje dcera, která nemohla mít dětí, nebo nemohla, oni už se chystali na umělé oplodnění, tak v ten den, kdy mi to ten dotyčný potvrdil, že ty rodové zátěže jsou vymazány, tak ona potom, když zpětně rekognoskovala, kdy otěhotnila, kdy ten doktor řekl, že tehdy zapadla, tak to byl přesně ten den, kdy se tohle stalo a já jsem to pak dohledával v těch SMS-kách a říkám, kdyže to bylo? Tak potom, že to je náhoda, no není. A jenom to je o tom, že kdy už tomu konečně začneme věřit a kdy to přestaneme podceňovat, tady tu třeba tu lásku, jako ten cit, kdy se ji necháme zaplavit. My totiž o tu lásku můžeme i od toho Boha požádat, aby jsme vlastně vůbec věděli, co to je. A aby jsme byli v té intenzitě schopni to předávat. Pardon, já se omlouvám, jsem toho byl plný. Narazil jsi na jedno velký téma, obrovský téma, a to je téma, kdy se nám zdá, že nějaký náš blížní, který má problémy, to není z toho pochopit, jo? Že si řekl, kdy už to začneme dělat, jo? Kdy už to budeme dělat. Já se taky na to dívám, jo? Že vidím, že jsou lidi, kteří mají třeba mezi přáteli nebo jejich hodně, jo, nebo mezi rodinou, když víme, že mají nějaké určité následky a řekneme si, tak jako kdy oni to už pochopí a kdy to začnou řešit na té hluboké úrovni, protože oni nevidí tu příčinu, jo, já už kolikrát ze zkušenosti to vidím, že jo, abych jako hrozně chtěla pomoct a snažím se a vidím, že to nejde. A tam se dá vlastně já jako jenom udělat jedna věc, jo? Pochopit, že ten člověk má třeba takovej osud a že zrovna nemá tolik svobodné vůle pochopit ty věci, jo? Pochopit tu souvislost mezi příčinou, která může být někde v rodu a následkem, kterým je jejich třeba osud svízelný. Takže tam je i tam je možný se vlastně dívat na to s láskou, jo, dívat se, říct si třeba, no ano, jako jo, neodsuzovat rozhodně, jo, a říct si, ten člověk má velký osud, jo, velký osud, on z různých důvodů to ještě nechápe, protože je potřeba, aby se naučil mnoho věcí, jo, on třeba řeší ten svůj problém na úrovni, které je on sám schopen, který umí a který je pro něj prospěšný. Který jo, on by se třeba jako ty věci nenaučil, kdyby šel hnedka, jako poslechl tady Heclovou a šel hnedka do nějaké terapie tu řešit. Ale zároveň by se nenaučil spoustu věcí, které se takhle naučí. Jo? Jak my víme, jaký záměr má to božství s ním. Takže já jako i v těchto případech už dělám
pokusím se, jo, vždycky to udělat, jo, protože to cítím jako, že je to dobrý nebo nutný tomu člověkovi to říct, ale pak to nechám být, jo, a s úctou, velkou úctou a velkou láskou se skláním před tím, jak on to má. Jo, a dívám se na to s láskou. A i na to jeho snažení. A snažím se bejt v tom s ním, jo, bejt v tom s ním a dejme tomu třeba i teď řeknu to takhle, jo, trpět s ním, jo, nebo, ale teďka jako to bych chtěla, aby to nebylo pochopený špatně, jo, že jako se dívám, nesnažím se vnášet tam něco, co třeba na co ten člověk není ještě připravený, protože má jiné úkoly a jsem s ním a asi jak já nevím, bych řekla, ten Kristus v nás taky s náma trpí, že jo, ale s láskou, jako jo, já nevím, jak to jinak, no to je zas, prostě bych potřebovala se nad tím zameditovat a nějakým způsobem to vyjádřit, jo, protože to je utrpení, já třeba za ty lidi, jako zapálím tu svíčku, dělám ten rituál jako ty, tak jak to umím a jak to svedu a dívám se s tou láskou na toho člověka. Tam jde vždycky o tu čistotu toho a záměru. Pokorou. Mm-hmm. No, já jsem chtěl jenom k tomuhle říct, že Helenka tady se správně dotkla toho tématu, jak my chápeme jeden druhého a jak se jsme schopni vcítit do té role toho druhého člověka. Teď si zkusme jenom představit, že máme tady bytosti, které jsou v té jiné rovině, které jsou jako naši strážní anděle, můžeme to takhle nazvat, pokud to chcete vzít, nebo strážní duchové, nebo bytosti, které nám pomáhají, možná i z té rodiny. A teď se podívejte, že oni vidí ty naše důsledky těch našich činů, které děláme, a snaží se nám, seč můžou, nějak našeptávat, pomáhat vstupovat do našich snů, které si pak nepamatujeme, a varovat nás, nebo nám pomáhat. A jak oni musí trpět, když oni už dohlédnou následky těch činů, které my děláme. A taky můžeme požádat o to, aby jsme byli k ním jako kdyby víc na ně napojení, víc slyšeli ty slova, přiblížili se jim, požádat, ať je to silnější, protože ta naše síla toho chtění je obrovská. A tohle všechno nás může posouvat. A to je ta práce, o které celou dobu hovoříme. Ono to není někde přeházet metra guhly každý den a říct si, teď jsem si to odpracoval. Ne, to je o těchhle drobných věcech, když se něco stane, pouvažovat v klidu nad tím, srovnat si ty myšlenky a třeba požádat o tu pomoc, požádat o tu radu, která přijde. To není žádná ostuda, že to nevíme. My všichni jsme ještě na začátku cesty a to univerzální vědomí je všude kolem nás a my můžeme uchopit to. My můžeme o tu moudrost požádat, budeme ji naplnění, pokud ty naše záměry zase budou čisté a budeme moc chtít, bude to s láskou, tak jak když ty bytosti vyprovázíme a někdy odevzdáváme, tak v sobě probuďme tu lásku. Já si pamatuju, když jsem se, ještě jsem chodíval ke zpovědi třeba, jo, teď se tady přiznám, a teď jsem měl vždycky vztah k té paní Marii a měl jsem vztah k Ježíši jako takovém, protože mi byli nějak blízci. A teď jsem s tím knězem vždycky rokoval, že mám velký problém, jako kdyby vyznat tu lásku tomu Bohu, protože ho tak málo znám, tak málo mě do toho fyzického světa přišel. Většinou nikdy nechodil po této zemi a teďka ho takhle necítím a já jsem nechtěl být tak falešný, že bych to předstíral, jo, ale chtěl jsem říct, a jak to mám udělat, abych to pochopil. A k tomu možná jsou ty pořady a k tomu jsou pořady s Helenkou Heclovou, kdy se všichni tady učíme chápat a nějak uchopit to, co bychom mohli udělat a jak bychom se mohli posunout, protože každá ta rada, každý ten váš, přátelé, životní příběh je obohacující pro spoustu lidí, kteří jsou třeba na té cestě a jsou o kruček za vám a vy jste o kruček dopředu. Tak ho naučte ten kruček udělat, protože to je obrovská práce, obrovská. Heli, prosím. Tak jo, takže jsme mluvili o těch následkách. Je zajímavý, že kolikrát mám třeba stejný příběh, jo, mám třeba klienty a ti mají úplně stejný příběh, přináší úplně stejný příběh, známe následky, ale pak zjistíme, že mají každý úplně jinou příčinu. Jo, to je taky jako hodně zajímavý na tohle toto myslet a uvědomit si to. Jo, že třeba si jako mnoho lidí si myslí, že teda, nebo to pochopilo ten minulej pořad tak, že
kdo má zablokovanou kreativitu, tak musí mít potracený ty děti, jo. Tak to není, jo, jako vždycky, když já mluvím ze zkušenosti, jo, to je fenomenologie, jo, já jakoby jenom sleduju ty jevy. Takže třeba nedávno jsem měla na skupině dva příběhy úplně stejný, jo. Matka, dvě dcery, jedna oblíbená, zlá, jedna neoblíbená, hodná, jo, klasika jak v pohádkách, známe to všichni. A každý ten příběh měl úplně jinou příčinu a taky úplně jiný řešení, jo, což je taky zajímavý, jo. To znamená, že tím chci říct, že ne vždycky je jako to, že má někdo, není schopný vlastně jako se kreativně projevovat v tom životě, jako že je za tím nějaký potrat, jo. To má mnoho příčin a o nich taky budeme dál mluvit. Jo, takže v jednom tom případě se do rodiny narodila nádherná láskyplná duše vlastně jako s takovým darem velkým a s úkolem, aby naučila zbytek rodiny milovat. Ale ta rodina to vůbec nepochopila. Oni vůbec nepochopili, jak velký dar dostali. A protože ta holčička byla příliš jiná, tak nevěděli vůbec, co si s tou skutečností počít. No tak prostě na ní nebyli hodní, že jo, jako jo, bylo takový ošklivý káčátko. A v druhém případě šlo o případ zneužití v rodu. O zneužití, nejspíš ale jako to byla karmická záležitost, kdy šlo jako jiná, když se potkali lidi, kteří už se potkali v jiné inkarnaci, jo, nějaký karmický otisk. Takže jsme to řešili, jo, čili identický příběh, ale úplně jiný příčiny a úplně jiný řešení. I v tom případě samovolného potratu je dobrý udělat si to vlastní čištění, jak jsme říkali, pokud člověk nejde do té konstelace. No ono do té konstelace nebo na tu terapii chodí lidi, protože vlastně neví, jo, proč jim něco nejde, jo, nebo proč jim něco nefunguje. A tam se na to přijde a pořeší se to. Ale pokud to člověk ví, tak si to může udělat samozřejmě sám. Je dobrý si udělat tu meditaci, v meditaci oslovit duši toho dítěte a hlavně přivést ji zpátky domů. Jo? To, co dělá největší škodu, je to, že my vlastně tu dušičku nebo ty lidi v podstatě přestaneme o nich mluvit, zapudíme je, vytěsníme je, ale oni patří k nám, oni patří do té naší rodiny. Jo, já často říkám lidem, ať si udělají rituál, že někdy, jo, že třeba maminka, která ví, že potratila, třeba spontánně nebo ne, to jako potom není nikomu nic, jo. Takže jim říkám, ať to řekne v té rodině, že třeba tady bylo miminko, který odešlo. A jednou třeba, nebo někdy, až to těm lidem řekne, těm svým dětem, tak ať prostře i proto, co tam není, jo, proto dítě, co tam není, ať prostře jako talíř a tak, jo, jako udělá oběd a vlastně řekne těm dětem, podívejte se, a teďka řekne to pořadí, jo, je důležité, aby děti věděli pořadí. Já teď nevím, jestli jsem to říkala minule nebo ne, že třeba z dětí zlobí v té rodině, protože vlastně oni neví, že mají úplně jiný pořadí. Třeba máte, maminka potratí dítě a potom má další děti. Jo, ale ty děti nevědí, že jsou druhý a třetí. Jo, oni si myslí, že jsou první a druhý. A z nějakých důvodů, o kterých nevím, proč to tak je, ale prostě je to zase jako fenomén, jo, to je jev, jo, to tak je. A důležitý je, aby se vlastně to pořadí dalo do pořádku, aby se těm dětem řeklo, podívej se, vy jste ještě měli staršího sourozence, takže ty seš druhej a ty seš třetí v pořadí. A taky je tam hodně velká důležitost, jo? Pokud se nenarodí dítě jako první, tak to má velký dopady energeticky na ty ostatní děti. Oni cítí, jako že jim něco chybí, jo? A taky třeba se to někdy řeší, až kolikrát přijdou už velcí, jo, 40 mají, a pak se vlastně zjistí, že ty jejich problémy vlastně způsobuje to, že mají pocit, že jim někdo chybí, jo, že jim někdo chybí v životě a pořád ho hledají. A pak zjistí, že vlastně mají sourozence, který ho nemají. Jo? Takže je potřeba zase, jo, ten člověk, který teda zjistí, že má nějakého sourozence, zase oslovit ho, promluvit s ním, říct si, jako velice si mi chyběl. Jo, třeba si, jo, v té meditaci, mě to vždycky jako stáhne to hrdlo, tak já pak jako těžko mluvím. A jsou to jako velké věci, ale jako jednoduchý, jo, velký v té jednoduchosti. No. Já nevím, jestli jsme fakt jako takhle
propojení a teď to bude znít možná tak jako fakt nafoukaně, ale jak ty jsi mluvila o tom přijetí do té rodiny, tak já jsem tak hořel úplně a teď říkám jo, a teďka by prostě bychom mohli třeba prostřít pro to a teď ty normálně, ano. A vezmeme ten talířek. Já jsem tady, kdybych měl kameru, tak bys to viděla, prostě jak jsem se tady, jak jsem byl, jak měsíček na hnojí. A vy smáte, protože já jsem říkal, to když řeknu, tak si každý řekne, že je blázen a že to jako je blbost, ale já jsem každé to slovo, co si řekla, tak mě ještě předtím, než ho vyslovila, tak já jsem viděl, co budeš říkat, jo? To je neuvěřitelné tohle. No, ale tak to je zrovna jako něco, co jsem udělala já, protože já jsem taky spontánně přišla o miminko a děti zlobily, že jo, tak já jsem musela říct, když to vyšlo najevo, že je to tady s touto díky téhleté věci, tak jsem přišla domů a řekla jsem to, že vlastně, že jako Eva je ne druhá, ale třetí a Helenka je čtvrtá, jo, protože mezi mým synem a jíma bylo ještě jedno. No a tak jsme taky udělali tady ten rituál s tím prostřením, no a ona přestala zlobit, jo, jako, přestali se hádat, přestali se rvat. To jo, jsou to zvláštní věci, ale ten problém je, že my jsme ztratili to povědomí, jo, že z nějakých důvodů, z nějakých zvláštních důvodů tyhle ty věci nevíme, jo, a že ty potracené děti, že ty ztracené životy, pokud si neuvědomíme ty dopady, ovlivňují náš život takovým způsobem, že ho vedou, že ho formujou a často nás skutečně dokážou dovést do neštěstí, aby na sebe upozornili, že jsou tady. Jo, že jsou tady a že je potřeba je vlastně jako uvidět, že je potřeba je vidět s láskou, jo, a přijmout zpátky, přivést ty duše zpátky domů. A o tom ještě budu mluvit o chvilku později. My si totiž často kladem otázku, proč to tady na této planetě, jo, když to teď spojíme, jo, proč to tady na této planetě tak je? Proč třeba v naší zemi je takovej teror? Jo, proč zrovna nás ten Deep State tak drtí? Já jsem poslouchala nedávno Jardu Duška, který říkal taky to samý, jo, na té celé planetě naší se víc dětí potratí, než narodí. Nebo nevím, jestli jsem to tady, jo, že se jako hrozně moc dětí potratí, než narodí. Zabijíme život, který se ještě nenarodil. Jo, my masově na téhleté planetě, jo, se zabíjejí vlastně ty děti. A tím my potlačujeme tu svou kreativitu. Proto máme tolik těch korporátů, tolik montoven, protože my neumíme sami tvořit, protože potrácíme ty děti. Teď v naší zemi je obrovská potratovost kolem 20 tisíc, myslím. A to ještě, jo, když jsem hledala ty statistiky, kolik potratů bylo po sametové revoluci. O lidi si říkali, jo, ženy se chtějí realizovat, uplatnit se, cestovat. Jo, tak jako tady jako snad jako 100 tisíc dětí některý rok možná i víc potratilo. A ten dopad může být, to já si myslím, jenom tak vyvozuju, jo, může být ten, že teď máme tady tolik montoven a spoustu lidí se nemůže tvořivě projevovat. A to je jako fakt, jako dá se to vyhledat, kdo chce, může si to vygooglit a je to fakt, jsou to vysoký čísla. Jo? K tomu připočtěme, kolik dětí se ročně ztratí, zašantročí. Já jsem třeba slyšela číslo z několika tí zdrojů 8 milionů dětí, jo? Každý rok, z níž mnoho skončí na orgány a na výrobu adrenochromu. To jako možná jako ještě pořád jede, i když ty bílé klobouky, vlastně ta QA, a tak si dali vlastně jako za to hlavní ty děti vlastně zachránit, jo, proto se to i tady na planetě vlastně děje, že jo, jako to, ty boje v těch tunelech a tak. Takže tohle se tady děje, i když mnoho z těchto zločinů padá na vrub různým nelidským entitám, jo, to jako musíme říct, a taky nelidským etnikům, ale jaká může být karma planety, na které se tohle děje, jaká může být karma země, kde se toto děje, jo, proto je hrozně důležitý ten boj těch bílejch klobouků za to vyčištění tunelu a osvobození dětí. A když si to dáte do souvislosti, tak pochopíte, že zabránění těm zločinům na dětech pracujeme na zlepšení situace celé planety, potažmo celé naší země. Já bych ještě chtěla zmínit, že to, co necháme dělat se svýma dětma, jo, že je necháme testovat, že je necháme vlastně každý týden dvakrát ve škole mučit, jo, necháme jim narvat na pusu hadr. Já říkám, jako ano, uznávám, já to neodsuzuju, jo, oni jsou jako
ty maminky prostě už taky jako utýraný, nebo nevědí ty věci, jo, nebo podlíhají těm masmédiím. Jo, ale myslím si, jako to jsme už zhloupli úplně, jako co, teď víme, co dělá ten hadr na puse dítěte, jo, to nebude nebudem rozebírat, to nemá smysl, protože to dělá určitě na Svobodných vysílačích, kde kdo. Takže jo, i to, že neumíme teďka zabojovat za vlastní děti, za vlastní zem, co teda můžeme čekat, jo. Zatímco před pár měsícama jsem se já ještě divila, tak dneska už se fakt vůbec nedivím tomu, co se tady v té zemi děje. Jo? Potraty, unesený děti. Já mám od klientů strašný příběhy. Jo? Příběhy, které se tady tohoto týkají, to se vůbec nehodí ani jako říct. To nesmím říct. Jo? To jako by nešlo. Jo? To nemůžu nahlas říct, co se tady děje, jak se ztrácejí děti, jak se s nima nakládá. Takže pokud se budeme ptát, proč máme karmu té země takovou, tak tady možná může být jedna z možných odpovědí. Potom ještě mě přišla taky informace o tom, kolik je tady v naší zemi genetických laboratoří. Jo, no jako minule jsem možná nebo před někdy říkala už, jo, že jsou tady laboratoře, který provádí genetický, epidemiologický a virologický výzkum pro různý neznámý zadavatele. Jo? Já to jako zase nesmím říct jako dál, ale to je obrovský průšvih. Jo? My tady jsme schopni, nebo jsou tu lidi, kteří za peníze, a to jsou šestimístní čísla, že samozřejmě, který oni pobírají na platech, tak oni provádějí výzkum, který se v konečném stádiu může asi taky obrací proti nám. Jo. Čili to je další cihlíčka vlastně jako do stavby té naší karmy. No, já bych tě poprosila, Radku, kdybys nemohl pustit nějakou písničku. Já jsem ti poslala dvě, tak je jedno, kterou. A potom budeme pokračovat dál. Takže jednu, kterou, jo, říkáš? Mhm. Já jsem se možná, že jsi mi polznala Helenku Vondráčku, dvě malá křídla tu nejsou, to je cover verze Kalima Softly. A pak je tady Krishna song. No, to je taková hezká písnička, ale já bych asi dala tu Helenku Vondráčkovou. Tak dáme. Ta se hodí do toho tématu víc. Dáme Helču. Tak jako já jsem před lety objevil Svobodný vysílač, tak spoustu dalších stejně smýšlejících lidí s touhou po informacích ještě tento kanál nezná. Pomozte nám i těmto hledajícím a sdílejte odkazy na naše pořady ve svých facebookových profilech a na dalších veřejných sítích. Přihlaste se k odběru našeho kanálu stisnutím ikony odebírat a pomozte nám s tímto nelehkým úkolem šířit tyto pořady dál. Pokud ucítíte potřebu vyrovnat energii informací a poslat nám drobný příspěvek, zde je účet. Naleznete jej i na hlavní stránce, a to ve všech i mezinárodních formátech. Rozhodnete-li se nás posunout dál, prosím, čiňte tak jen s touhou podpořit další růst tohoto kanálu. Účet je u Fiobanky číslo 27 01 89 49 31, kód banky 2010. Přátelé, nehledejme rozdíly, snažme se vidět spojitosti, jakýkoliv rozpor nás jen hlouběji svazuje, máme společný cíl, tak vykročme. Studio Morava, Radek. Takže přátelé, jsme tady zpět, jsme ve vysílání, tady je Studio Morava, tady je pořád s Radkem a s Helenou. Přátelé, pokračujeme dál v tomhle citlivém tématu. Doufám, že se vám bude líbit, že pro vás bude podnětný a že pro vás bude znamenat spoustu materiálu, který budete moct uchopit, použít a změnit své životy. Je tady Helena Heclová. Tak já jsem vybrala tuhle písničku záměrně, schválně, protože ona je teda moc hezká a je k tématu. A chtěla jsem ještě k tomu dodat, že si myslím, že, nebo mě obrovským způsobem, když přijdou klienti a povídají ty své rodinné příběhy, tak já si někdy říkám, jak, co my lidi si dokážeme udělat za zlý věci.
A jak málo si lidi váží toho, že mají děti. Jo? Jak málo si lidi váží toho, že mají zdraví děti, že mají krásné děti. Ke mně chodí krásní lidi, kteří mi říkají, co se u nich v rodině dělo. A já si říkám, kde jsou ty rodiče s tím vědomím? Jo? Proč se vlastně jako, proč si to neuvědomujou, jak obrovský dar dostali? Ale zase na jiné úrovni vědomí já jsem vlastně jakoby v souladu s těma rodičema, protože oni jim dali život a dali jim jejich lekce a já nejsem ten, kdo by to měl soudit. Jo, ale stejně si myslím, že jakmile si začneme vážit toho a brát ty děti za skutečně za dar a dosáhneme té úrovně vědomí, že si uvědomíme, jak obrovský je to vlastně dar mít ty děti a začneme se k ním chovat slušně a s úctou a budeme je vlastně vzdělávat a vychovávat, pak se všechno zlepší, všechno. Ale zatím ale to, co se dneska děje a co rodiče a školy dovolí, je pro mě jako hodně těžký oříšek. Jo, já jako těžko to zvládám. My víme vůbec, co jim děláme, my je ponižujeme, jo? Ponižujeme je testama, rejpem jim v nose, činíme je bezmocnejma. Možná ani ten fyzický akt není tak vlastně invazivní, jako ta bezmoc, kterou musí ty děti absolvovat. Já si myslím, aspoň to beru podle sebe, jo, protože to by mě jako zničilo asi. Já si myslím, že strašně trpět. Ta bezmocnost je jeden z nejhorších pocitů, který já osobně si dovedu představit. A je to jedna z nejtěžších zkoušek. A pokud dlouhodobě podléháme pocitům bezmocnosti, jak potom může vypadat naše kreativita? Jak potom můžeme utvářet svůj život, když se cítíme, že jsme bezmocní a že už od dětství se do nás vlastně implantuje ten pocit bezmocnosti? Jaký dopady bude mít konání na naše to konání těch rodičů a škol a politiku na náš život potom, jo? To, co se děje, to, co necháme provádět našim dětem, je strašný i z hlediska budoucnosti, kterou jim chystáme. Bude to bezmocnost otroku v montovnách nebo nás nějaký zázrak zachrání? Mně třeba se líbí výrok paní Evy Mikešové, psychoterapeutky, a ona píše, to, co mně osobně připadá nejdůležitější, je fakt, že přístupem však to vydržíš, aby ses mohl vidět s kamarády, mohl se konečně učit, mohli jsme jít do práce. Učíme děti podvolit se, poslouchat i nesmyslná nařízení, ohýbat záda před mocnějšími. Poslušnost a naučená bezmocnost jsou následky, které si často nesou takto vychovávané děti do budoucnosti. Potýkají se pak s nimi v partnerských vztazích i v zaměstnání. Nízké sebevědomí, přesvědčení o své malé hodnotě, somatické a neurotické potíže, ochota snášet násilí. To je několik charakteristik takto vychovaných lidí. My děláme, potažmo temní z nich dělají a my z nich necháme dělat oběti. Pokud můžu oslovit nějaké rodiče, aby se rozhodli jinak, ráda bych to udělala, protože my vlastně z nich děláme bezmocný oběti teroru. Já jsem úterý vezla mámu k doktorovi a viděla jsem průvody těch veselých, rozesmátých lidiček a dětí, kteří se tak těšili do té školy, kde jim ale budou vlastně jako šťourat v nose, že jo? A proč? Aby vůbec našli někde nějaký covid, aby mohli zase strašit, protože ve firmách ho nenašli, tak se budou zase, nebo jako málo, že jo, míň než chtěli, tak se budou ze všech sil za pomocí ředitelů a učitelů škol snažit najít ho u dětí. Mně se fakt z toho dělá nevolno, ale hlavně jako z toho, že jsou zatím hlavně zištní záměry, jo? Že je to vlastně zneužití, že to je zločin prostě. To je zneužívání dětí tady tohle pro zištní záměry někoho jiného. Ale hlavně děláme z dětí oběti a tyto děti se takto už jako budou cítit a budou si to zpracovávat. I ze zhordy terapeutů budou mít samozřejmě co dělat, že? To téma oběti bylo z minula. Já jsem to nějak minule nějak jako nepojednala a tak jako nějak jsme to téma zatím nesměrovali, neintegrovali a tak to můžeme teďka udělat nyní, protože souvisí s tím motivem kreativity velice úzce. Jak může utvářet svůj život člověk, který je naučený na stav oběti? Bude vždycky čekat, co za něj rozhodnou druzí. Všechny tyto děti budou něco jako váleční oběti a budou jich miliony, jako bude jich hodně po tom světě. Jo? Když si to vezmete, co vlastně to přinese? Jo? Ty děti jsou vlastně váleční oběti a bude jich hrozně moc a budou se tak chovat. Jako ty temňáci to mají fakt jako vymyšlený dobře. Budou určovat život dalším generacím,
pokud se ve vesmíru samozřejmě něco zásadního nestane. A pokud nebudou vlastně, já si myslím, jo, jako, že třeba můžou být tím velkým programátorem bík, jako jo, jak se učí v tom majském kalendáři, vygenerovaný nějaký vlny, který tyto vzorce budou léčit na rezonanční úrovni. Jinak to jako prostě nevidím, jo. Jinak budeme mít pořád práci, ale jako ta práce bude bez skoro jako, jo, jako taky cítím pocity bezmoci, jo, kolik já dokážu vlastně pomoci, kolika lidem dokážu já pomoct a kolik jich je, kteří pomoc potřebujou a kolik jich je, kteří pomoc potřebujou a neví o tom. A pořád mám pocit, že ten temnej vlastně systém generuje tolik problémů, že ty lidi, kteří to jsou schopni nějakým způsobem trochu aspoň zvládat, je pořád jako, pořád prostě jejich přesila. Jo? Jako nás je pořád, si myslím, málo. A tyto oběti, na kterých jsme se provinili a na kterých necháváme páchat genocidu vlastně, budou ještě v dalších a dalších generacích ovlivňovat osudy svých potomků, pokud ještě nějací budou, že jo, protože víme, že docela vymíráme. Jo, že to není úplně snadný. Takže já jsem někde měla ty oběti tady u sebe, že jsem to chtěla a nemůžu to teďka zrovna najít. Ono to téma obětí je obrovský, jo. Je to velice velký téma a já jsem si, když jsem to zpracovávala, tak jsem si uvědomovala, jakou to má hloubku a že vlastně tohleto pojednat není, že to prostě v tomto okamžiku asi nedám, protože je to takový hodně rozprostraněný, jo? Protože jsou třeba lidi, kteří jsou naučení na to být oběť a od dětství tou obětí byli. Jo? Prostě jako ten život v té rodině jejich z nich udělal oběti. Ale oběti jako je to taková, jako kdyby přímo, jo, ta přímo naučena. Ty lidi v tom běžném životě jako kdyby nějak jako víjou, že oběti, že jsou jako oběť a i se tak chovají. Jsou oběť rodičů, jsou oběť osudu, ale ty lidi, kteří se chovají jako oběti, mají obrovskou sílu. Jo? To zná každý konstelář, ale i v životě. Že někdy člověk žije nebo má ve svém okolí člověka, který je rozená oběť, jo? Chudáček. On vzbuzuje ať skutečně nebo manipuluje soucit. On třeba, to je třeba člověk, který řekne, nic se mě nedaří, zase se mě to pokazí. Já mám třeba ve svém životě v okolí několik takových příbuzných, kteří prostě pořád, už jenom prostě zvednete jim telefon, už v tom hlase mají takovej ten pocit, já jsem největší chudák, prostě mně se nikdy nic nepodaří, všechno no, jako prostě na mě dopadne, jo, a vyvolávají ve vás ten soucit. Tak jako vy chvilku na to naskakujete třeba, ale pak vás ten člověk hrozně štve a nejradši by z toho praštili. Jo, takový člověk si z tohoto postoje dělá úplně životní strategii a získává nejenom energii, ale taky různé výhody. Vy na něj nemůžete zakřičet, nemůžete mu zanadávat, jo, nemůžete mu vymezit hranici, jo, nic s ním nevyřídíte. Nelze s ním jednat jako rovnej s rovným, ale rovněž z toho získává různý výhody takovej člověk a někdo to fakt dělá cíleně. A kdo to zažil, jo, já jsem to teda jako zažila, tak ten na to nezapomene. On něco provede, ale nesmí se potrestat, protože je chudáček, jo. Má různý výhody, ať už psychologicky nebo materiální. Vydobude si ten člověk s tím a vlastně postojem obětí kolem sebe prostor. Jo, získává vlastně tím, jak neustále mluví o tom, jak se mu nic nedáří, jak mu lidi ubližujou, tak si vlastně vyžaduje tu pozornost a tu energii. Jo? Ty lidi se bojí se ho dotknout, jo? Bojí se mu vynadat za něco, co proved. Jo? To vyžaduje od okolí velkou sílu postavit se proti takovému člověku. Protože se cítíte jako padouch, že ubližujete chudáčkovi. A jo, jako oni jako říkají, nám se nesmí skřivit vlásek, protože jsme chudáčci, my potřebujeme pomoc, všichni jsou na nás zlí. No a pak si třeba jako někteří lidi si jako opravdu pak za zádama mnou ruce, jo, jak na nás vyzráli. A máte, pokud máte v životě takovou oběť, takového chudáčka, tak tomu můžete nějakou dobu podléhat, jo, můžete mu pomáhat, můžete ho chránit, ale vy cítíte, že v skrytu nějakým způsobem vlastně, my jsme si tady taky se synem mým jednoho takového známe, tak jsme si to vlastně jako řekli, že
ho nemůžeme už ani vidět, jako, jo, ani slyšet, ani nic, jo, že se přijde okamžik, kdy tomu člověkovi ty lidi odmítnete, nebo ty lidi odmítnou, nebo že jim odmítnete nás jako už pomáhat a řeknete mu, že se prostě jako musí postarat o sebe sám a vlastně, že se musí postavit rovně za sebe, jo, ten člověk. Jinak s ním už nemůžete jako bejt, ale hrozně dlouho to trvá a oni hrozně dlouho taky využívají, jo, tu strategii. Ale mnohdy lidi, kteří jsou s takovou obětí, tak mě jsem i slyšela nebo říkali, jo, že ten třeba jejich partner nebo partnerka, ten ta oběť, že vlastně se tomu nedovedou vzepřít, protože ta pozice oběti má obrovskou sílu a že oni jako jim podléhají, jo, ale že to je po všech stránkách devastující vztah. Prostě, jo, ten člověk stejně nakonec se snaží odejít, jo, od té oběti. A nebo někteří lidi dokonce řeknou, že jima pohrdají. Jo. Pohrdají jima za to, že jejich síla je v tom, že se dělají slabým. A pohrdají sebou za to, že nedokážou tomu čelit, jo, že mu to nedokážou říct. A jsou obětí té slabosti. Samozřejmě jako každý proces vede k nějakému vyústění a jako pokud to máte, jo, pokud máte takového člověka v životě, tak mu to prostě jednou řeknete, ale ten vztah tím už nejspíš asi ztratíte. Co dělá člověka velkým? To, že je rovnej všem ostatním lidem. Získá velikost tím, že může říct, jsem ti rovnej a ty jsi rovnej mně. Já jsem tvůj bratr, tvoje sestra. Já nejsem vyvolený, ale ani vyloučený. Nejsem velký, ale ani malej. Jo, nejsem viník, ale nejsem ani oběť. To je jako krásný. Jo. Když tomu dáme prostor, tady tomu, tak cítíme, jak nás to v duši rozšiřuje a posiluje a jak získáme tu svou pravou velikost a můžeme klidně vzpřímeně stát vedle kohokoliv v tiché a klidné důstojnosti. A když to přenesu do života, tak může stát třeba dělník vedle továrníka, že jo. Ale jo, jako pokud teda... A to mluvím o těch obětech, o kterých jsme si vědomi, jo? Když někdo ze sebe dělá oběť a my s někým takovým jsme v kontaktu a je tam ten pocit, jo, že my jsme oběti té oběti, že mu nedokážeme říct to a to a to, protože on by zareagoval tak a tak a tak. A my tu svou velikost získáme tím, že mu řekneme té oběti, že už mu nepomůžeme, nebo že už se nenecháme tím jeho postojem vydírat, že už nechceme slyšet ty jeho řeči, že od té tohoto okamžiku musí prostě on být jakoby v té své síle, nebo že my už nebudeme naskakovat na tu hru. To je obvykle pro toho člověka, který je s tou obětí v kontaktu denním, strašně těžký. Jo? To je hrozně těžký. Jo? Říct mu, hele, víš co, dej mě pokoj. Jo? Nebo tak něco. A to jsou jenom, teď mluvím o obětech, kterých jsme si vědomí. Ale daleko zákeřnější jsou oběti, kterých si nejsme vědomí. Jo, oběti, které devastují ty rody a rodiny a lidské životy celých generací tou svou mlčenlivou výčitkou. Oběti mají strašlivou destruktivní sílu, obrovskou. A ten systém se sám stará o vyrovnání poměru sil mezi obětmi a pachateli. A já jako vidím, jako terapeut, že prakticky skoro vždycky je v kořenu jakýhokoliv problému ta oběť. Jo, vždycky tam je vlastně nějaká ta oběť, která je v kořenu toho opravdu jakoby příčinou toho problému. Ty oběti určují náš život, my si to musíme uvědomit. Pokud se nám něco extrémně nedaří, podívejme se, jestli nejsou ve vašem rodu někde oběti nějaký. Jestli někdo někde nebyl obětí. My jsme mluvili o potratech, to už jsme teda, jako bych řekla, jako zakončili, už o tom nechci teďka mluvit, ale podívejme se na další, jo, příčiny. Jsou i jiné oběti. Jestli někdo v rodu nespáchal nějaký zločin. Nejhorší je, když jeden člen rodu zabije jinýho. Jo, třeba bratra, nebo manželku, nebo dítě, ale
jsou i jiný typy. Já třeba mám příklad, jo, příklad muže, tomu se v životě daří jako fakt dobře. Je šikovnej, bystrej, chytrej, dobře situovaný, je zabezpečený v práci, má dům, má auto, prostě bohatý, jo. Není jakoby bohatý, jako že by měl miliony, ale prostě tak nějak jako je zabezpečený. Já už jsem to možná tady někdy říkala, já ho znám moc dobře, tak vím. Jenom se mu nedaří vztahy. Každá žena mu uteče. I když má jako ten dům, autopráci a všechno a zahradu hezkou, a tak je hezký, jo, pohlednej, vysoký, štíhlej, chytrej, bystrej, jo, ale zatím nenašel ženu, s kterou by bylo možné utvořit dlouhodobější vztah. Prostě každá mu uteče, jo, jako z nějakých důvodů vždycky se rozejdou. Nebo ne rozejdou. Ta žena mu prostě uteče. Tak jsme trochu pátrali v minulosti a tam jsme našli docela zajímavou věc. Jeho děda byl ve válce a tam samozřejmě byl nucen zabíjet. On prostě zabíjel. On to bral ale jako v tu dobu jako nutnou práci, která se musí udělat. On ty oběti nelitoval. Jsou-li v rodu takový oběti, takový mrtví, tak tito mrtví pronásledují potomky ještě dlouho po válce, kolik generací. A řešením je pak docílit toho, aby vlastně zástupce toho, kdo tyto lidi vlastně zabil, toho litoval a došlo k usmíření. A tady u tohohle toho, zrovna v tomto příběhu to bylo tak, že ten děda byl naprosto takový jako bez citu, jo, bez citu. On ho nenapadlo litovat ty lidi, který zabil, protože to bylo mašinérie válečná, že jo, jako prostě ho poslali, řekli mu zabijej, tak jo, tak co on by se s tím nějak jako zabýval, jo, že prostě zabil spoustu mladých, jo, protože ve válce jsou mladí kluci kolem 20, že. No, takže jako byl takový bez citu celý a to byl ten problém, jo, jako samozřejmě, že to, že došlo k zabití těch lidí, byl problém, ale ten problém pro ty další generace byl ten, že toho ten člověk nelitoval a že toho nikdo nelitoval v celém tom rodu, jo, v těch několika generacích, nikdo toho nelitoval a nikoho to ani nenapadlo. Takže toto se potom třeba dělá v rodinných konstelacích ve skupině, ale jsou způsoby, jak to řešit i mimo skupinu, třeba v osobních terapiích nebo i sám. A člověk, který cítí, že se ho to týká, že jeho děda nebo praděda byli ve válce, by měl uctít nejenom spolubojovníky, kteří padli na stejné straně, ale měl by taky uctít oběti vlastně ze strany toho nepřítele, který byli zabity, protože to byli kluci stejní jako oni, že jo, jako jo, teď víme, že za první světové války si dělali pauzy a normálně se spolu bavili a jedli spolu a pak druhý den na sebe zase stříleli, že, ze zákopu. On může ten člověk za ně symbolicky zapálit svíčku, udělat rituál, položit květiny na hroby několika nepřátel. Několik lidí, co znám, tohle udělali, že se vydali na místa fronty, kde jejich dědové bojovali a dali květiny na hroby vlastně nepřátel. Jo, s tím, že si to, teď zrovna taky jsem si vzpomněla na jeden takový případ, který mě to povídal, co přitom prožíval, co zažíval, jak si to vlastně jako procítil za toho svého dědu. Já teda jako to mám taky, že jo, v rodině, protože ten můj děda taky byl ve válce, taky zabíjel a on taky se měla takový nutkání, že pojedu na tu pijávu, jo, někdy, že si udělám ten rituál a jako jela bych tam, jo, ale teď teda jako nemám problém, protože se mi zdá, že ten příběh mýho dědy byl doléčený, nebo se doléčuje teď, když mám zase nějaký transit Pluta na Mars, mě vždycky do toho dědu jako zase nějak do života přivede. A vždycky ještě jsem z toho posmutněla, ale možná by to chtělo, jo, že třeba by to chtělo dočistit a opravdu ty oběti ještě nějakým dodatečným způsobem uctít. Protože on teda děda zabíjel, asi taky, ale on to taky odžil dost svýma depresema, zmařeným životem. A tady tyto věci mají potom ještě třeba za následek, že mužové v tom rodu můžou mít třeba taky deprese nebo nějaké poruchy nebo nemoce, leukémie, jo, je typickým příkladem, nebo různé rakoviny, jo, nemoci, které vlastně symbolizují nemoc duše. Já jsem kdysi vyprávěla příběh o té mé mambě, jo,
archontí, kterou jsem vlastně vyprovodila po dobrým, protože asi její příběh u mě už skončil. Protože já jsem hodně, hodně na tom pracovala, na tady tomto vlastně svým rodovým tématu. Pracovala jsem na tom celý desetiletí, jo, musím říct. Válka, oběti, věci, které se staly v rodu, oběti v rodu, kompletně zničily život jedné rodiny, skoro i můj, ale nakonec, jo, někdy se prostě stane, že se do rodiny narodí člověk, který tyto věci vyřeší, vezme, zpracuje a sejme vlastně to prokletí. A to jsem dělala já, jo, dělala jsem to hodně dlouho a teď to dělám teda. Díky tomu jsem se to naučila pro sebe řešit a teďka to vlastně jako dělám dál. Takže to mělo pro mě hluboký smysl. Já jsem ještě chtěla říct, měla jsem k té mambě hromadu dotazů, jo, hromadu dotazů a ještě tohleto jsem chtěla dokončit, aby jsme už to měli čistý. Tak já ještě teda jako tady vsunu ten můj příběh s tou mambou, protože ty lidi vlastně mě psali a říkali mě různě, jo, že se jim to dařilo, nebo jo. Lidi mi psali, jo, to bylo to téma té misky s mlíkem a polštářkem. A lidi mi psali, jo, někdo byl zklamaný, že to ještě teďka, jo, se to objeví. Někdo je zklamaný, že to nefungovalo, že se nestalo vůbec nic. A u jiných lidí zase ten rituál vyvolával velice hluboký reakce, velice hluboký emoce a hluboký uvědomění něčeho, nebo to spustilo nějaký další procesy. Takže já bych to ještě upřesnila. Tento rituál, o kterém jsi mluvila, nebyl ojedinělá akce. Ta moje mamba, jak ji říkám pracovně, byla spojená s hlubokým traumatem, který se projevovalo zradou některých lidí, který jsem měla ráda a který jsem si hluboce vážila. Takže já jsem, když jsem těch zrád různých měla už dost, protože šlo pro mě o jinak ceny lidí a už jsem nechtěla přijít ani o jednoho, tak jsem to teprve začala řešit. A vlastně se určitým zážitkem to trauma, jak se říká, otevřelo. To znamená, že člověk začal cítit jako kdysi v tom okamžiku, kdy se stala nějaká ta spouštěcí událost. Jo? Byla jsem neklidná, bylo mi špatně, prostě nervózní, nutkání k pláči, lítostivost, zranitelnost, jo? Prostě dusila jsem se. Jo? To otevření toho traumatu, já jsem o tom i trošku mluvila v tom minulém roce, takže jsem to tak jako dořešovala. A já jsem si tenkrát právě uvědomila, jak je důležitý ten dech, jo? Že ani všechny peníze, co jsem měla, nestačily na pouhý nadechnutí se. Jo, měla jsem pocity strachu a hrůzy, které mě přepadaly v těch nejhorších okamžicích. Jo, panika, pocity opuštění, odpojení. A kdykoliv se mě to s některýma lidma tohle zase stalo a zase jsem to prožívala, ale tentokrát to bylo teda hodně tvrdý. Takže já jsem si to začala v terapiích zpracovávat a trvalo to zás několik měsíců, než jsem našla paní terapeutku, která je moc dobrá a s ní se to vlastně pohnulo. Jo? To trauma souviselo s tím dědou, který zemřel a tak dál, jo? Co byl v té válce. A ta mamba teda souvisela s tím traumatem, přecházela z generace na generaci a moje teda zkušenosti, i moje zkušenosti říkají, že v traumatu se tyto entity vlastně nějakým způsobem jako schovávají. Jo, já jsem měla nedávno několik klientek, kteří taky trpěli pocity smutku, když měli babičky, které je milovali a oni milovali ty babičky a teď jako oni odešli, že jo, do jiného světa a nechali tady po sobě nějaký ty traumata, o kterých nemluvili a teď vlastně oni ty traumata přejdou na ty další děti. A třeba u jedné paní to bylo tak, že ona vlastně jako ta babička jí předala takový oblak jako malých hadů, jo, vnímali jsme je jako malý hady, jo, takový oblak malých hádečků. A ona s velkou láskou převzala i smutek po té babičce, byla s ní solidární, jako by si někde vnitru řekla, babičko, když ty jsi byla smutná a chudá a opuštěná, tak budu já taky. A nebudu se tvořivě projevovat. Jo, ta paní taky přišla s tímto tématem, že jí to prostě jako nefunguje, i když má nápady a tak. Takže když ty se, babičko, si nemohla tvořivě projevovat, ani já nebudu. A když se to potom rozklíčovalo, otevřelo se to, zhmotnilo, tak energie je vlastně, jako bylo to jak kdyby viditelný, tak energie toho smutku a
ty hady malý jako vysávala potom energii té paní. Takže ona se pustila do čištění, ale s takovou vervou, jo, že zase jako si trochu vlastně tak trochu ublížila a dočasně se to jako trošičku zhoršilo. Takže i na ty potvůrky se musí prostě jako zlehka, citlivě, nebo si nechat pomoct od někoho, jo, kdo třeba si jako čistí tady tyhle ty věci. Pokud jde o mě, znovu ještě připomínám, že jsem vlastně s tím hadem vlastně zápasila měsíc sama, jo? Kdy on byl naštvaný, byl útočný, byl zuřivý, nekomunikoval, ale popravdě jako ta reakce, jo, když o tom mluvím zase znovu, tak ta jeho reakce potom, že jo, jako jak jsem dostala tu radu ze zhora, že mám tam dát ten poštářek s tou miskou a s mlíkem, tak já jako taky jako zatím úplně, i když jsem o tom taky mluvila s pár lidma, jako nechápu, jo, že jako to zmizelo. Jo. To jako musím říct, že to byla, ta reakce byla taková překvapivá, jo, překvapivá dobrá, překvapivě dobrá. Jenomže ono pak zase ty útoky pak přišly zase od jinu, takže jako, jo, jako pořád je co řešit, ale pravda je, že ten den, kdy ten had odešel, tak jsem nad ránem vlastně uslyšela hlas v hlavě, který mě řekl, že toto se už nikdy nebude opakovat, jo, že už se to nestane, už nikdy se nestane, že by mě někdo jako tímhletím způsobem vem jako zradil nebo zranil nebo tak. Jo. To byl tak zřetelný hlas, že to dodnes teda slyším úplně jako včera by to bylo, nebo ráno dnes. A fakt se to zatím nestalo. Jo. Jako opravdu už tento typ jako problému fakt jako je pryč. No. Ale je to asi důvod, posun ve vědomí, posun v tom zacelení toho traumatu. Fakt je, že některé věci a vztahy teď vnímám úplně jinak, ale to už je jako mimo téma toho vysílání. Jo? Je to spíš o tom jako nelpění třeba nebo tak. Ale jako zase jako v rámci tématu toho vysílání je právě jako, že tam byly ty oběti, jo? Že tam byly ty mrtví, že těch obětí tam bylo v tom rodu víc, takže způsobili určití lidé v tom rodu takovýhle věci, jo? Což potom jako vyústilo v to, že já jsem se pak stávala zase jako v nějakých situacích obětí. No, já jsem kdysi četla román Bídníci. Četla jsem tu tlustou, poctivou verzi, možná, že to znáte ten román od tety, která měla doma knihy taky, a měla takovej fakt tlustej. My většinou známe takovej upravenej, ale já jsem četla ten tlustej. A na mě zapůsobila hodně jedna scéna, kdy Jean Valjean zaklepal na dveře jednoho kostela, kde místní biskup měl dobrý a soucitný srdce a postaral se o něj, o toho Valjeana. Dal mu najíst a dal mu nocleh. Přesto bylo ale srdce toho Jeana Valjeana zatvrzelý dál a dokonce v noci vstal a okradl ho o nějaký stříbro, svícny nebo co. A když ho potom chytli policajti, Jean snad řekl, že mu ty věci biskup dal. A policajti ho dovedli k tomu biskupovi, on všechno potvrdil a ještě Valjeanovi řekl, proč jste si nevzal ještě ty svícny nebo příbory, já jsem vám je dal taky. Dal tomu Valjeanovi ze soucitu všechno, co potřeboval a nejspíš potom na něj zapomněl, jo, nevázal se na něj, neočekával vděčnost, nechal ho prostě odejít, protože byl vnitřně svobodný, jo, nečekal už nebo neřešil to, jestli ten Jean Valjean mu poděkuje nebo nepoděkuje. Byl prostě vnitřně svobodný a stejnou svobodu dával druhým. Dal svolení k tomu, aby byli takoví, jací být chtějí a mohou. Jo? Ani nelpěl na tom, že se ten Jean Valjean napravil nebo tak. On se nejspíš za něj ještě pomodlil a odsloužil mši, aby mu byly odpuštěny hříchy, nebo aspoň ten, kterým se ten vězeň prohřešil na něm samotným. Jo? Takže jako vlastně takhle to nějakým způsobem mám, takže vlastně jako to léčení nebo ta terapie vlastně způsobila, že už neřeším, jestli mě někdo zradí nebo ne, mi to spíš jako jedno, jo? Že i když se to stane, tak to mě třeba nebude tak bolet. Takže jako bylo to hodně, hodně důležitý, ale právě ten rituál s tím polštářkem a miskou a tak dál byl takhle, jo? Takhle to probíhalo. To znamená, že ty lidi
kteří psali, že to u nich nefungovalo, tak možná jim tam ještě k tomu pochopení nebo do pochopení toho procesu něco scházelo. Jo? Já třeba si jako nemyslím to materiálně, ale spíš duchovně. Jo? Možná jde o připravenost každýho. Jo? Když chce někdo odejít, tak ho hned pustit. Jo? A ještě mu přidat svačinu na cestu, zamávat mu a prostě bez bolestí ho nechat jít. Lidi jsou prostě takoví, jo? Přicházejí, odcházejí, zrazují, využívají, ale já to jako nechávám být, když by se to takhle dalo říct. Jo? Když mě zradíš, je to tvoje věc, je to tvoje karma, tvůj vrub, já na tom nelpím. Horší je zradit sebe sama. Možná je to symbol toho a možná, že mě tady ten had právě jako dopomohl tady k tomuto postoji. Jo, říct tomu hadovi, jo, tom té mambě, podívej, ty jsi mě ublížil, ty jsi ublížil tátovi, ublížil s dědovi, ublížil jsi možná pradědovi, celý život s nás okrádal o energii, tak víš co, tady máš ještě mlíčko na cestu a můžeš jít. Jo, jako člověk musí vědět, jak k tomu přišel, pokud je nějaký ten had vázaný v traumatu, je třeba pak traumata čistit a léčit a pak se i toho jako těch entit hada, nebo jako třeba mě jeden léčitel vykládal o dalších útvarech různých, to je celá jako zoologie, jo, tady těch strašidel. Zbaví člověk z nás. Takže jako nedá se rituál napasovat na každýho, ale je to velice individuální. Pokud ale někdo pocítí, že to udělá, tak asi nejlepší výsledek má ten, koho vezme ten čin vlastně jako hluboko do sebe. No, takže to by bylo ještě odpověď pro ty lidi, který se ten rituál dařil nebo nedařil, nebo ho vlastně použili bez kontextu. Jo, jako to se taky samozřejmě může stát. Tak já bych ještě tady mám něco o těch hadech, jako nějaký ten kousíček, ale možná, že nebo mám to ve posledním zbytku těch minut říct ještě o těch hadech a pak bychom pokračovali dál. Já teďka nevím. Máme 10 minut, 13 minut do konce. Aha, 13 minut. Tak já teda jako to řeknu o těch hadech, protože já to mám tady nachystaný. Hele, my jsme došli přesně do půlky toho, co jsem si na dnešní vysílání nachystala. Takže můžeme klidně udělat hned další. To beru tě za slovo. Tak jo, takže ještě o těch hadech, jo, ať to máme z krku, ať tady netahám do dalšího vysílání. Takže jsem nazhromáždila nějaké informace o hadích entitách a to jsou teda jako hodně zajímavé, protože to je něco třeba jako umělá inteligence, to jsou takové zvláštní jako věci, jo, hodně mluvila jsem o těch archontech a tak, že dřív, tak nebudu to úplně, ale zajímavé je, že jsou třeba hadi, který jdou vypnout centrálně, jo, ze zhora nějak, jo, jako jo, že jsou prostě naprogramovaní, že jsou naprogramovaní nějakýma entitama a jdou taky vlastně jako vypnout, jo, že to jsem načerpala v nějakém článku jednoho léčitele, který se zabývá hodně tady tím, jo, že vlastně jako ty nejzlejší bytosti, které tady jsou, jo, vlastně jistěj tady ty hady, aby ta jejich existence pokračovala dál, jo, to jsou vlastně ti, kteří manipulují lidi ke spolupráci, slibují jim vládu na zemi a pak si vyberou, že jo, za to tu svou mzdu, tak nějak doufám, že tihleti hadi, že už jsou třeba vypnutí nějak ze zhora, jo, když jsou ty tunely vyčištěny, nebo nějakým zásahem z hůry. Vím, že na odstranění těchto entit, jo, tady těchto různých, jako pracují takzvaní bílí mágové, kteří mají oprávnění to dělat. Jo, to nemá jako právo dělat každý. Jo, oni tady, vlastně tady tyto energetické entity mají důvod bejt, jo, nebo mají oprávnění, jo, že vlastně my nemůžeme soudit, co ten vesmír, co to božství vlastně tady vytváří a proč, jo, protože třeba jako když si vzpomenu na tu svou mambu, tak on mi dal obrovský poznání, obrovský, jo, to jako ani ještě nemám úplně zpracovaný, jak velký poznání mě vlastně ta věc přinesla. Někdy to jde, jo, že ti mágové, kteří mají to oprávnění, že to vyčistí, někdy to nejde. Některý hady nemůžete vyčistit, protože prostě nemáte oprávnění, nebo je to příliš velký, nebo třeba mě povídal ten jeden léčitel, s kterým jsem byla v kontaktu, že nemohl něco vyčistit, protože vlastně ty energetické útvary, ty příšery, vlastně se týkaly
více lidí, jo, třeba firmy, jo, takže tam vlastně ten člověk, který přišel, že to chce vyčistit, tak neměl právo vlastně zasahovat do osudů jiných lidí, kteří měli se něco na tom taky jako naučit, že? Někdy se musí jít do příčiny kolektivního charakteru, protože se týkají kolektivity, jo? Třeba i národa, rodiny nebo taky firmy. Pokud třeba chodíte do firmy, kde je nějaká potvora, která je uvalená na tu firmu, a teď se zase tady jako bavíme o té kreativitě, jo? Někdo si udělá nějakou firmu a z různých karmických nebo rodových důvodů na té firmě lpí nějaká potvora, jo? Tak vy to nemůžete sami eliminovat, protože nemáte oprávnění. Vy musíte prostě, pokud se vám tam nelíbí v té firmě, nechcete na tom spolupracovat, musíte odejít. Ale pokud by vám třeba majitel toto oprávnění dal, ale jo, jako to taky jako znám, jo, že majitel dá oprávnění, ale on to ve skutečnosti necejtí, tak to taky nemá žádný účinek. Musel by to udělat vědomně, kvalifikovaně, a ne, že by řekl, hele, tak si to běžte nějak jako zařídit, ale přitom nevěděl, o co jde gor, když on je vlastně příčinou toho, jo, že tam nějaká jako hadí příšera jako je. Jo, tak prostě s tím nehnete. Někteří hadí nemají příčiny v našem vesmíru a v našem stvoření. S těma neudělají nikdo nic, ani ti nejlepší mágové. Tam je jenom vlastně pracovat na sobě a eliminovat jejich vliv. Taky znám, jo, taky se mně to děje, jo, že prostě někomu nejde pomoct. Jo, někomu nejde pomoct a musí ten člověk pracovat sám se svou myslí a prostě nesmí si klást podmínky. Já chci to a to. Jo, jako chci dojít a mít takový a takový schopnosti a chci takhle a takhle se projevovat. Třeba tvořivě, jo. Někdy to fakt nejde a taky je potřeba se před tím sklonit s láskou a úctou. A už to, že se člověk s tou pokorou a s tou úctou skloní před tou skutečností, mu může hodně pomoct. Další hadi jsou třeba ti, kteří nic sami nedělají. Jo. Oni jenom leží v cestě nebo ve vašem zorném poli, že přes ně nevidíte. Jo, zkreslují vám na individuální rovině tu realitu. Samozřejmě jedou na vaši energii, ale pomalu. Jo. Takže ten můj se už potom v tom posledku projevoval taky tak, jo, že on jako bral mě tu energii, ale byl takový jako už línej a pomalej už po těch 10 letech té práce, jo, že jak kdyby asi jako pomalu ubývala ta jeho zlá síla. Jo, že on asi mě nepřišel nějaký zase jako škodlivej, jen prostě jsem tam zařídil nějakou tu zradičku od někoho, jo, jako kdo třeba zase na druhou stranu taky byl vystavený nějaké zkoušce. Jo, ten člověk někde na té druhé straně. A teď to bylo jako selže, neselže, jo, ale já už to mám tak, že jako, jo, selže, dobře, ale jeho věc, jo. Já už jsem si od toho jakoby udělala takový odstřížení. Někteří ti hadi jsou spjati s příčinou, která někdy vznikla, někteří ale nejsou. Jo? Obsadí vás jenom tak, že jste zrovna oslabení a vyčerpaní. V naší společnosti je ale mnoho příčin. Nikdo tady není, že by neměl nějakou karmickou nebo rodovou příčinu. Nikdo. To by jsme tady nebyli. Příčiny jsou na stranách obětí, ale i pachatelů. Oběť, že si nechala ublížit, jo, jako bacha, pokud je někdo v tom stavu obětí, je zodpovědný za to, že si nechává ublížit. Nebo takhle, on není tím vinen. Často ty lidi, kteří jsou v té roli oběti, že někdo v jejich rodu, dědeček, pradědeček, nebo tak, jo, že něco provedl a jim se hroutí svět a oni se pořád dostávají do situace oběti, tak oni nejsou tím viní, jo, oni nejsou ti viníci, jsou oběti, ale oni jsou jediní ti, kdo s tím může něco udělat. Jo? Takže přece jenom ta zodpovědnost jako je asi jako na nich. Jo? Ale vinní prostě nejsou. Jo? To dítě, když se narodí do té rodiny, je vždycky nevinný. Jo? Na to je potřeba dbát a tohle to si uvědomit. Takže příčiny jsou na obou stranách. Na stranách oběti, ale i pachatelů. Jo? Oběť, že si nechala ublížit, agresor, že ublížil. Nikdo mu to neodpáře. Já jsem se taky dočetla, že existují hadi a pavouci, kteří jsou třeba jenom ve zdi, jo? Ty jsou vtipní. Ti jsou ve zdi, nic nedělají, jenom se starají o elektřinu a různé energetické nehody. To je prostě fascinující. Jo? Nebo v počítačích, jo? A podobných zařízeních, což je teda neskutečný.
Teda teďka mě napadlo, že je zajímavý, že dneska se nám nic nestalo. To spojení jsme navázali hned, že? Zajímavý, no. Já jsem možná říkala, že se někdy pokazí spotřebič, trouba, varná doska nebo něco, jo? A pak se to třeba samo spraví, jo? To jsou ty případy, to se stává u nás, jo? Se něco jako pokazí a když to někdo pak umije, tak se to samo spraví. Co jakový zajímavý věci. No. Takže jsou i inteligentní hadi, kteří se neusazují u lidí nebo jen krátkodobě v jednohmotné energii, jsou řízení zlejma inteligentníma vyššíma bytostma, jednají jejich jménem a tak dál. Jsou to prostě jenom nástroje. Někdy mají za úkol jenom zničit nějaké spojení mezi lidma. Měli jste se s někým potkat a nepotkali jste se, jo? Zařídili, abyste se prostě minuli. Nebo jste se potkali, ale nemohli jste navázat spojení, někdo tam předkážel, otravoval, jo? Vybavoval se. Tyhle věci se dějou běžně. Takže jsou hadi, kteří mají tohleto na starost, jo? Abyste se nepotkali, abyste se vlastně si neporozuměli, jo? Někdy tady tohleto, to je vidět hrozně moc dobře v seriálech různých, jo? Nebo se potkáte, nikdo nepřekáží, ale ani jeden nedokáže správně promluvit, jo? Zaseknou se ty lidi. Spojení je přerušeno, nejde navázat, energie neproudí. Takže možná to znáte. Víte, že je v zájmu vašeho života nebo v zájmu víc lidí, abyste s někým navázali vztah nebo chcete něco s někým vyřešit, vysvětlit, někdy jde i o život, ale máte, že jste svázaní, jo? Že neumíte s tím člověkem komunikovat, nevíte, co mu říct, nerozumíte mu, jste vystresovaní nebo si něco špatně vyložíte a tak dál. Vždycky to cítíte, nějaký problém, jo? Tak tam může ta entita být. Pak jsou takový různí primitivní hadí, to je teda zajímavý, to taky mě říkal ten léčitel, že jako jsou primitivní hadí, jo, a jsou aktivní a inteligentní hadí, jo, kteří se dokonce množí kladením energetických vajec, jo, to jako je síla, jo, oni dělají, jako prostě ukládají vejce někde do těla, jo, na jako prostě v nějakých určitých datových kontajnérech, jo, a ukládá, to tělo ukládá hodně informací, jo, a někteří ty primitivní hadí jenom dávají ty energetické vejce, to je úplně fantastické, jo, tady tohleto, jo, hodně informací, traumat na různých místech, emočních bloků, jo, kde se dá ta entita schovat, proto kladení vajec dávají přednost spodní části břicha. Noví hadi se můžou líhnout za 1 až 3 měsíce. Samice hada může položit až 20 vajec. Jo? Tito hadi můžou také skrývat příčiny, jo? Potřebujete najít nějakou příčinu a oni vám to skovají. Můžou však taky ovlivnit pocity, myšlenky a většinou se specializují aspoň částečně na využití nějakých našich schopností. Jo, a několik hadů může používat i více síl. To jsou jako fakt zajímavé věci. Já jsem třeba, někdo říká, že nejsou vidět, že to je jenom energie a tak, ale někteří lidi to za některých podmínek vidět můžou. Jo? Takže já taky jako někdy to vidím, jo? Ale já to vidím zase. Ne, že chci, ale že je mi to dovoleno. Jo? Nebo že v zájmu nějakého třeba klienta můžu nějaký ty energetické útvary vidět. Jo? Jsou schopná vidět celý zvěřinec, jo? Když na to přijde někde, jo? V prostoru. Jo? Pokud to má nějaký smysl. Jo? Neznamená to, že já mám nějaké schopnosti. Vůbec to tak není. Je to prostě proto, že ten duch mi to vlastně umožňuje, jo? Že můžu něco vidět. Jo? Ale není to tak, že to vidět není. Jo? Jako někdo, když vám bude říkat, že to není vidět, tak to není pravda. Jo? Jsou někdy za nějakých určitých podmínek vidět. I otevřenýma očima vidíte, jo? Že v nějaké té dimenzi jako jsou. No ale pak jsou taky samozřejmě, jako ten přírodopis strašidel je fakt uchvatnej, jo, ale představte si, že jednou budou sloužit pro naše vzdělání, jo, pro vycvičení se v práci s energiema, s temnejma i dobrejma a budou pro nás pokusnejma zvířatama, jo, to zase jako člověk musí vidět i, to je moje specifikum, jo, a vidím vždycky na všem to dobrý. No a dřív byli všichni hadí, dříve chránění bytostmi s nejvyšším zlem, jo, tak ty prej teďka nemají ochranu, ale jsou i prej, že jako dobří hadí, energetičtí, o kterých třeba mluví majský kalendář, jo? Že to jsou vlastně jakoby symbolizují ty rezonance a různý ty stvoření. Jo, jsou hadí, vlny stvoření, tak mě to vypadlo. Jsou i hadí, kteří byli speciálně chránění, jo, ale a člověk je tak snadno nevypudil, což je teda zajímavý. Jo? Dneska už by to mělo jít snadnějíc, jo? Že prostě jste ho nedostali, ať jste dělali, co jste chtěli.
A je to teď tak, podle tohoto léčitele, kde jsem si toto přečetla, že když se ty temné bytosti snažejí chránit ty hady a pracují ze všech sil, takže už to není tak ultimativní, že by se s nima nedalo nic dělat. Jo? Já teda osobně mám navnímaný, že tu nejvyšší ochranu už nemají, ale že stejně bude potřeba se s nima naučit pracovat. Jo? Že to bude součást našeho dalšího výcviku. A já teda jako neříkám, že se na to specializuju. U mě je vůbec ne. Jo? U mě to je vždycky jenom daný tím, co potřebuje ten klient. Jo? Jako může se stát, že půl roku nevidím nic. Jo? A ani nechci. Jo? Jako pro mě je věc toho záměru ten klient. Jo? To, co on potřebuje. A taky ještě jedna poslední věc. Existují i dobří hadi. Jo? Existují i dobří hadi, naši pozemští. Takže pokud člověk najde hadí hnízda v zemi, tak neničit je, jo? Protože ti jsou, patřijou tady do toho vesmíru. Ti nehmotní zlí hadí, ty programy se v zemi nehromadí, jo? Oni ti jenom potřebují od nás energii. Pozemští hadí, vlastně oni jsou vlastně jenom tam, kde jsou lidi, jo? Třeba v těch zdech a v těch počítačích a tak a v těch spotřebičích. No, pozemský hady dodává sama země, jo? Stejně jako draci. Draci mají taky svá hnízda na zemi a nepotřebují energii od nás. Já si myslím, že hadí jako ty fyzičtí chtějí, abychom je nechali prostě na pokoji. No, takže to je vlastně tak jsem přesvědčená, že poté, co jsem měla pár klientů a klientek s hadama, že jsou i hadi dobří, hadi nehmotní, kteří nám třeba dělají nějaké lotroviny, nějaké trápení nebo nějaké entity, seberou nám nějaký lidi ze života, bojujou s náma a tak, ale v podstatě nás si myslím, že jako mají, že nás mají něco naučit. A my se možná, když se budeme tím trošinku aspoň zabývat, budeme jednou moc divit, jaká byla vlastně podstata a jaký podoby té naší reality byly. Teď se toho jenom dotýkáme, jenom tak jako zlehou linka, zlehka, ale později potom bude to taky jako, myslím, výcvikový téma. No a ještě poslední věc, chtěla bych říct, poslední větu, ať si s tím lidi nezahrávají, pokud mají si, myslí, že na nich je nějaká entita, neumějí s tím pracovat, nemají výcvik, tak ať radši někoho najdou, kdo umí tady tyto potvůrky ohlídat, odstranit a potom musí ty lidi dodržovat nějaké pravidla a duševní hygienu a hlavně pročistit vědomí. Jo, takže to je dneska, si myslím, ode mě všechno. Mm-hmm. Hele, trefila ses přesně 2:02:26. To je fakt úplně přesně, to není možný. No, ale ne, nemám sluch. Jo. Přátelé, takže to byla polovička toho, co jsme chtěli říct, nebo co Helenka měla pro vás připravenou. A jak se tak jako chytla k toho, jo, tak my natočíme tu druhou v nejbližší době, abyste si to mohli doposlechnout. A tam budou možná zase ještě zajímavější témata, která hlčí přijdou, nebo která měla připravené a na které se už dneska nedostalo. Takže já vám přeju příjemný dobrý den, nebo podvečer, nebo kdy nás posloucháte. A samozřejmě určitě si nás dejte do odběru, poslouchejte a češte se na další vysílání. Já vám slibuju, že Helenku Heclovou tady zase brzo uslyšíte a že vám ji přivedu zase v přímém přenosu a bude to opravdu stát za to. Přeju vám příjemný dobrý večer.